Tak, doufejme, že jedem. Vítám vás tady všechny, kdo by se koukali na záznamu. A dneska vyšel patch do vodka, zase jednou za čas. Už se nám to tady stalo, tak jak to bývá. Zase od Vánoc za dva měsíce. Na VGčka dalo nějaký ten patchík. Tenhle patch je významný tím, že nám tady přistálo hodně nových tanků. A hodně tanků, který stojí za to hrát, to je nutný dodat. Protože když vyjde do hry něco jako třeba Badger, tak to pro mě třeba není zajímavý. Každopádně máme tady několik strojů, který budeme hrát. Jestli dobře počítám, tak 4 nový tanky, které mě přistály v garáži. A za prvý 430, která je přesunutá na 9. tier a má jí dělo, že stojí za vyzkoušení. Na tenhle tank se těším asi úplně nejvíc. Nový desítkový metko, obě 430U. Papírově by měl být relativně OP. Uvidíme, jak to bude v praxi, trošku se bojím gun handlingu. Ten gun handling je papírově stejný, jako byl předtím u té 430, ale dává to o kurevsky hodně poškození víc. Takže to je tank číslo 2. Tank číslo 3 je tady ta vtipná, já nevím, co to je, vypadá to hrozně vtipně. Přijde mi to, že se toho jako vůbec nemám bát, ale možná, že to bude docela dost deadly. No, každopádně uvidíme. Tohle je náhrada té desítky, takže Object 257. A na 9. týru to, co je teďka před I, je 7. A jako poslední, tohle se těším úplně nejvíc, zatím tady nemám ani posádku. Vypadá to hrozně, je to takový, nevím, tenhle tank se mi fakt nelíbí. Ale budeme ho muset vyjezdit, aby jsme měli ty další. A takže z tohle toho mám trošku strach, ale možná, že to pro dnešek necháme zatím uležet. Tady to ISM se mi vůbec nechce jezdit. Budeme muset, ale každopádně od tady tomu nic nečekám. Ale rozhodně se těším na tohle, těším se i na tohle a samozřejmě i na toto. Takže tohle jsou tanky, které dneska primárně budeme jezdit. Pokud náhodou vyjde čas, tak možná si odezíme třeba tady dám. Tenhle grind vidím na dlouho. Potom samozřejmě máme tady ještě TDčka, který já si ho musím koupit. Tady tuhle tu desítku, mám na ní posádku. Musím si ji koupit, zatím na to nemám úplně náladu. Je to TDčko bez věže, nehledě na to, co tady píše Jukes do chatu a jak OP ten tank je. Prostě TDčko, mě nebaví tanky, co nemají věž, jako z principu. Tak jo, takže já nechám keců. Jinak abyste jenom věděli a pak se třeba neptali, minimálně ti, co uvidí na YouTube. Trošku jsem musel pročistit garáž kvůli těm novým tankům, protože ono to docela dost stojí. Prodal jsem toho ruského lighta a prodal jsem Badgera. Takže všichni, co rádi hejtí za to, že někdo prodává desítky, si můžou teďka posloužit. Kališku, díky moc krát za rusa. No a jdem na to. Tak jo, pojďme se to vrhnout. Badge available, já ale nechci váš badge, kámo. Prostě to pochopte, že ho nechci. Tak, přemýšlím, že si zapnu ten credit booster, asi nemusíme. Asi nemusíme zapínat žádný ty zálohy, nepotřebujeme. Tak, směrnice zatím nepotřebujeme, no nic, jdem na to. Jdem na to. OK. Osmičky, tak uvidíme, co tenhle ten tank proti osmičkám. Docela zajímavý je to, že na rozdíl od jiných patchů, kde se první den v podstatě to hemží totálně těma novýma tankama na randomu, tak si myslím, že tady to úplně nebude ten případ. Těch 257, jak vidíme v této hře, tady asi pár bude. Ale těch desítek, OK, jeden nebo dva objekty, ale myslím si, že tolik lidí si nepořídilo minimálně tady tenhle ten tank. Takže těch 430 by nemuselo být moc, tak uvidíme. Jo, jsem Texi, já s tím tak trošku počítám, no. Minimálně tohleto by mělo být papírově jako dost OP. Nezručil jsem ti HP. Zkus F5. Tak, 807 reload s ventilací se žrádnama s bratrama. To není žádná velká sláva. Hodně dobrý traverse speed. Disperze jak dobrá jak svině, no, jako tenhle tank. Tyvaj, tohle není dobrý pro public, tenhle tank, jako. Koukám, že jako cinkám desítku viděla absolutně bez problémů. Tenhle tank není dobrý pro public. Dinglo mě to nový TDčko. No. OK, tak už mě probil APčkem, kam mě probil. OK, takže vana bude slabina. Ale kurva, nemůžete mít metko, který má jenom slabinu jenom vanu, to prostě nejde. Tohle prostě nejde, jako.
Jo, vy jste říkali, že vlastně tohle je neprůstřelný tank, ok. Si myslím, že on má docela dlouhý reload. O, jako ta Viktorka. Bohužel bojím se toho novýho téra, ono by prej mělo být asi dost jako neprůstřelný. Dej F5 Metal Gear, někdy se to nenačte hned. O, tak ok. Bych začal střílet hečka. Tady na mě může Artina, jo? OK. O, bohužel první bitvu jsme chytli Paříž, no. Tam se ten tank úplně jako... Kopulky Eden sebe spodního plátu. A teď se bavíte o tom tarečku, nebo tady o tom tanku? Každopádně jako hodně dobrý traverse speed to má, to znamená jakoby točení se kolem vlastní osy. Začumím. Cítím se, že se zase dejí. To je 54 ho zabila, to byla odkud, to má nějaký křoví. No tadačko si asi nekoupím do hodiny, když na něj nemám kredity. Já nevím jako, co je na tom nepochopitelného lidi, mě nezajímá jak ten tank je OP, mě zajímá, aby byla sranda hrát, já si klidně budu hrát OP tank, který mě bude bavit, jako je třeba tenhle ten, podle toho, co zatím vidím, tady ten OB, který teďka hraju, ale prostě mě nezajímá hrát OP tank, který prostě nemá věž a ten gameplay mi nesedí, chápeš? Jako, já nevím, co je na tom nepochopitelného. Ok, no, tak bohužel, nehledně na to, jak máte OP tank, když hrajete fucking, měl jsem jít na heavenu normálně. Jsem se asi zbytečně bál. Kam přišel ten druhý prostředovaný. Já jsem se zbytečně bál, měl jsem je prostě jako heavy tady s tím tankem, nasrat. Já prostě TDčka nehraju z principu, protože mi to nebaví. Mě úplně asi nepotřebuji hodit ego tím, že na nějakým tanku budu mít prostě nějaký dobrý průměr. Ale musí mi ten gameplay bavit. A když je gameplay baví, tak je mi zase jedno, že ten tank je OP. Jako například tady u tohoto stroje. Takže to je moje filozofie jako při vodku, jo? Jenom aby jsme se chápali. Neříkám, že ho se zvědavostí ten tank nikdy nekoupím, to TRčko, ale teďka mám fakt jako jiný starosti v týře. Jo, chápeš to správně, Spectre, přesně tak. Hej, nevím, hraju první hru, vidíš prvních jako 4 minuty gameplay tady toho tanku a zatímco to vypadá, má to dost nesmyslný armor na to, že to je metko. Nesmyslej armor, slušnou pohyblivost na to, jaký to má armor. Dělo, který doměřuje rychlejc než původní 430 a dává za 440. Jo, já střím, proč střím hýtej? Jsem ještě střih hýtej. Jako, nevím no, myslím si, že tenhle ten tank... Kdyby se mi ty hity hodily asi. Jako tahle ta bitva byla shit, ale ne protože ten tank byl špatný, ale protože já jsem zahrál jako dement. No, tak to nic. Ne, tak tenhle ten tank jako se nedá srovnat se 430 s tou původního, to ani náhodou. Ty on to možná skopí ten týbek. Jako to je absolutně jako nesrovnatelný. Za prvý má... Daleko lepší disperzi dělá. Minimálně při pohybu turetou. Tady tenhle ten tank, než původní 430. Takže... budete doměřovat daleko rychlejc. Ale to je jen co, jsem si ho všiml. Jo, jak jste psali. Ale třeba ho koukám probít, tady toho frajera. By mohla přijet tata. A zabij mě Artina, okej. Okay. No, this is the first battle I played in the patch, so I have no opinions so far. Ahoj, Matěj. No, tohle byla jako špatná hra ode mě. Jakože moje 4000 nacinkáno s metkem, z toho jsem cinkl asi 3 rány od toho novýho téda. Mikšo, pane, děkuju moc krát, jsem půl rok, díky. Počkáme, až tady zabiju tu housku. Chtěl bych si dát
Chtěl bych si dát další hru tady s tím tankem ještě. Můžeme se zatím podívat papírově na to Tédo. Co to má za dělo? 293 pene, 650 alfa, DPM korativně na hovno. Každopádně chápu, že tohle to bude asi takovej tank jako in your face. Předpokládám, to bude prostě tank. Jde to najít někomu do ksichtu, nechat se ocinkat, co jsem pochopil. No, tady je jako nic moc. Tak týpek má 5-2, kolikátá to byla bitva s tím tankem. Je to relativně průměrný hráč, lehce nadprůměrný, ok, nadprůměrný hráč. Kolik s ním má taky nadprůměrný hráč s tím terečkem? 6 bitev, 2-7, tak to nic moc. Čau Jensku, dobrá hra, pane. Tak, no nic, zkusíme ještě jednou tohle. Ajc, Jiro. Tak, sválně, hra bez Artin. Čau Cvaldo, a i nezdar z Martina zda. Ok, tak budeme mít 2430, ale tady to kam vypadá fakt pěkně. Budeme mít 2430 vpravo, tak uvidíme, co se stane. Jo, nový heavy expert budu, ale ty vole, do té osmičky se mi fakt nechce, jako. Časem jo, ale chci si asi nejdřív zahrát ty nový tanky. Ne, 26 roku jsem si nakupoval. Jo. Jako nevím, tenhle tank prostě, pohyblivost 50, úplně v pohodě. Mega dobrá obratnost. A super disperse za pohybu. DPMko OK, nic moc. Pancířek svině, ten tank, kromě DPMka a deprese, má pocit jako, že nemá, mám pocit, že nemá slabinu, jako. Hej, lidi, nemůžete se mě ptát jako na názor na tank po dvou bitvách, to po jedný v podstatě. Rád vám ho řeknu, ale dejte mi třeba 20-30 bitev s tímhle tankem aspoň. Pak se můžeme bavit, jako. O tom, jestli je to lepší nebo horší než něco jiného. Huh. No, Dingot Ekila, tak házím tam goldy. Je problém, že já jsem ten druhej tady, no. To jako nikdy bejt nechci. To je úplně na píču tady. Týpek nebyl Hčka. Ok, bysme potřebovali, abysme se tady pohli, jako. Tak jako co, vole, jedem, nejedem. To jsou bohužel bitvy, kde já nemůžu využít ten potenciál toho tanku, když se mi furt děje tohle, jako. Jenže prostě tady vole fucking Emily ze sílu, to má prostě na párku, že jo. Ať už je to holka nebo kluk, vole, tak prostě... Dink, okej. Okay. Mě plásne za 30, ne? Bože můj, tohle je úplně na hovno. Tak okej, okay, tak jedem už, šup. Jako hlavně ten gun handling, jo. Ten Gunnerlink je xkrát lepší. A Jindřichu. Ten Gunnerlink je xkrát lepší než u té původní 430, a to ten tank dává za 440, tak jo. To je prostě makořina.
Ale ještě plný VZ-ko, tak třeba to musí něco jestli. Ej, fakt mě triggeruje celou bitvu jezdit tady za tímhletím tankem, jako. To mě mega triggeruje, ty vole. Tak je, jo, ty seš na ránu. Čau Jirko, zdravím. Telarino, čau čau. Tady vidíte, co byly dvě 430 vedle sebe, no. Jako tenhle tanka mu to bude zabiják na desítkách, jako totální. Ahoj, Bobete, čau čau. Jako nevím, no. Jak říkám, je to zábava. Já dokud se u té hry bavím, tak je mi relativně jedno, že hru něco OP, ale nemám pocit, že tanky jako tenhle ten by přispívaly jako kvalitě vodka jako takovýho. Nevidím v tom nic dobrýho prostě. Minimálně to má mít nějaký weak spoty na turetě. Tenhle ten plát musí být slabší, jako to má plácat jako 113 zpomalu, ty vole. Tak tam bude toto. Ty jsi byl za Syndra, děkuji ti. Díky za rumunský pozdrav. Ahoj Bad Girl, čau čau. Nevím no. Je to prostě 113 s lepší pohyblivostí, no jak říkáš, já bych to přednal ke 113. 113 s lepší pohyblivostí, daleko lepším gun handlingem. Ty vám neříkej, že ho rozseká ta 13ka. Kurva, jsem včas po ně ránu. 113 s lepší pohyblivostí, lepším gun handlingem. Nevím, no, jako. Nějaký asi bude Peťané, neřeknu ti kdy. Mě tohle trošku připomíná, je to metko, nebo hra říká, že to je metko. Mě tohle to trošku připomíná, trošku mi to připomíná starou T-54. Dát, vzít tohle do čety tří tanků, ty vole, to bude masakr. Tak, zkusíme ty další. Tak, zkusíme tu Heavenu teda. Přijde mi mega vtipná. Jak vypadá. Ty vole, hej, kámo. Vždycky streamy v den peče. Já se jako těším na tu hru. Čau Tomáši, ale kámo vždycky ten Twitch chat. Ty vole. No, tak kdo bude mít lepší objekty? My nebo oni. Jaký je rozdíl mezi TS3 a Discordem? Velký. Nebo ne moc velký a zároveň velký. Bracer mene, čau čau. Ej, zatím ještě subchat není potřeba, ale když tak to zvážím, no. Tak, jsme se na topu. Uvidíme, co pohyblivost. A pecerka jako standardní munici, 248 pene, 315 na heatu. Má jedně silnovější, jinak sporek nic. Jo, tak ten sporek tak vypadá, no. Tak. Sváj, zkusíme ten most. Aj klobáso, hello. Má to 50 maximálku, ale vypadá, že se to moc nerozjede. Ahoj, nerozjede. Batalion to bude, no, možná ještě někdy odpoledne, nebo večer určitě. Jo, je to takový, já nevím, mně to přijde takovej jako mutant té IS-3, no. No, tak zatím se rozjíždíme zhruba minutu na tu maximálku. Teď už tam skoro jsme.
Chtěl by to AMX, ok. Rastíku, pane, děkuji ti moc. Díky za půl roku. Ok. Hej, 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 týpku, proč jsi mi to tady takhle prodal? Budu muset jít dolů. Když to tady takhle prodáváš. Už tady být nemůžu, jako. To by nešlo, vole. Proč jsi tak strašně prodal ten objekt? Tak čus, boys, jako. No, to zatím si dám ránu do toho, co probuju s jistotou. Jo, někdo vlastně říkal, že tomu nejde dát, jo, tohle je taky halus, že tomu prej nejde dát kolečko a damage, jako. To je docela prdel, no. To je docela prdel, jako. Ty vole, to je shit, ty jo. Já nevím, kdo tyhle ty tanky vymýšlí, jako. Proč to dělá. To vlastně nejde trefit do pásů, jakoby za damage. Takže my tady budeme muset jet, protože... To je, já ho nemůžu probít z boku ten tank, protože prostě máte pát... Ty vole, what the fuck? Ok, tak o týhle ráně se nebudeme bavit. Tak schválně jako, zkus mě probít, vole. Pro mě to CDCčko, ale kurva. To nejde, že jo? Já mu nemůžu... Jak to mám jako udělat? Jak mám dát jako tomu tanku z boku damage? Jsem vlastně potřeboval ten amorek. No tak to asi nezvládnu proti dvou plným objektům. Tak aspoň, že tady ten weak spot funguje. Říkám no, tohle asi úplně nevíde. Když sítkovou heavenu nemám, tak já to musím vyexpit, čakala. To trošku nechápu, ten tank. Tak to je super, Axiomus, tak tě tady vítám. Tak, dobře, zkusíme ještě tohle. Ne, počkej, ne, to není on. Ne, tohle taky, ne, tohle. Akorát byste mohla spotřebovat doplňky a munici. Tomu nějak nerozumím, tý heavyně teda. No dobře, ale jakoby víš co, že jakoby když máš tank, který prostě z boku nemůžeš jako probít z damage a udržet ho na páse. Vy ten tank jako nemůžete utrekovat, tak abyste ho zároveň ustřílali jako. Nevím no. No, tak uvidíme. Takže to má reload, 8 vteřin. Ještě do kolečka jenom na dálku? 767 reload na 390 alfu, co disperze? Disperze velká, no. Ahoj Bíku, zdravím. Jako tenhle tank by mohl být navíc docela v pohodě, no.
No, trošku lepší než pademka. Máš nějaký to klasický ruský dělo z CSA Alfa, jako má třeba IS-3. Takže to má pen ještě jednou, 238. Jo. Teď můžu střílet přes ten double bush. Už ne. A tak Rixi to nemůžeš teďka, tak to je jakoby, že jo, to je nějaký random číslo, který teďka nic neznamená, když s tím ještě lidi nehráli, to se bude samozřejmě měnit, že jo, ty nároky na marky u těch tanků nových. No, teď to i relativně lítá tam, kam bych chtěl, aby to lítalo, to se mi líbí. Jako, jestli má stejný armor layout jako ta předchozí 430, což by měl mít, když byl na desíce tenhle tank, a bude potkávat ISK, ty vole, tak by to bylo docela zajímavý, no. Golem 270, to je standardní pene na devítkový metka. Petr má stejně, Padina má stejně. Ako to mě přijde v pohodě. Teď s tím pál v pohodě. A tady jsme to projeli, no tak jenom dál asi. Já nevím, zatím si myslím, že ty nový desítky, jo, možná s nima bude prdel, ale ta hra je jako nepotřebovala. Jo no, a Deimos má pravdu v tomhle tom. Ono ti to číslo, kolik to chce na 95% ukazuje podle toho, kolik ty tam reálně máš nastříleno. To číslo je přesný až třeba u 90-91%, kolik to chce na ten třetí Gunmar. U jakýhokoliv tanku. Dva, to šlo přímo do něj, ne? Se mi zdálo. Tak ten reload je dost příjemný každopádně. Vidíte, že i to něco cinkne po těch sedmiček. Hej, asi fuck it, jdem, ne? Tady bychom měli pořešit ten mid. Zbytej ty dva Číňany. To je prostě ono, jako to isko má velký problém s tím prostřed, okej, okay, tak mě problém stál nade mnou. Ale jako... Z 430 dáty proti sedmám je docela halus, no. Tohle nemáš 440, tohle má 390 alfu. A tady se možná zbytečně 505 odvézet, ty vole, to bolelo. Jako to bylo kurevské OP, kdyby tenhle ten tank měl 40-40 alfu. Jako já se s těma tankama nemusím moc dělat hlavu, jo, prostě s té 44 třeba. Jako jasně, on mě může probít, ale neprobije mě každou. A má prostě alfu 250, jako to mě fakt nějak jako nebolí. Chcípni. A 18 AP je kurevsky hodně, no, to je taky pravda. Na devítkový metko, to je o 100 víc, než má Petten, že? Já mám pocit, že pancíř je stejný, ale jako to neřeknu vám. Ale měl by být stejný, ten tak vypadá úplně stejně, jako vypadá předtím, akorát má namontovaný jiný dělo prostě. Pěkný Rixi, no, pěkný to bylo.
No a to 430 účko bude asi nejzajímavější. Ale jako tohle to bude úplně v pohodě devítka, nevím jestli to je nějak extra OP. Těžko říct, tohle by byla bitva proti sedmám. Hele, všichni říkají Jirko, že to do Vitédo je jako hrozně OP. A hlavně asi kvůli pancíři. Jako obecně prostě tanky, které nejdou prostřed ani goldem, nedělají týře nějak dobře. Ve výsledku nebyl by problém, kdybyste měli tank, už jako by takový tanky byly, jo? Už byla ve hře třeba E3, kde máte problém i goldem. Ale prostě problém je v tom, že na těch mapách, které v té hře jsou, vy nemáte možnost s tím tankem časokrát nic udělat. Třeba jeden neprůstřelný tank, když to bude třeba tady to ruský TDčko, tak vám může na nynějších mapách prostě totálně zavřít jeden flank. Stačí tam jeden, třeba dva tanky, jenom aby ho nemohli rašnout. A prostě na těch mapách vy ho častokrát nemáte kudy obět, jako. Zdarec Wolfe. Ale třeba mě prostě, mě taky tank jako nebude bavit. I když bych na něm měl třeba 4,5 tisíce průměr damage, když jste mám Martin 5,5, tak já můžu být třeba o tisíc míň. Translokátore, děkuji za půl roku, pane, děkuji moc. Ale mě takový tank jako nebude bavit, mě nebaví někde stát a držet nějaký flank. A nebo někde draně, prostě jak nemám věž, tak mě to jako nebaví. Ale asi jako je to OP, nedostanu i u Bedžera to vypadalo, že bude dost OP, ale jak říkám, něco, co nemá věž, prostě nemůže být vložen OP. Nedostanu Bedžer nemá pohyblivost, no. V podstatě jako jediný co, tak tohle to prostě víc a víc nutí hráče prostě hrát tu héčkovou metu. Tyhle ty tanky jsou potom důvod, proč lidi hrajou vole Type 4, Type 5. Oho, ok. Asi jsem špatně mířil, mě řekla ta hra. Třeba 144, to bylo. Jo, do vany, aha. Tak bude farmit, vole, dementní 44, jestli dáte kozy. Jako to metko vypadá prostě zábavně dobře, jo, asi bude trošku OP. Že mi tady budou srát ty metka, kámo. To snad není pravda. Už jdi do píči. Ale prostě jako vede to k tomu, že lidi budou hrát tanky s hečkama, protože jak jinak? Když máte tanky, který neprobijete ani goldem, vys to tédo, tak jako co jiného vám zbývá, než prostě nabít hečka? Co jiného vám zbývá, reálně? Koukám, že boky tady toho tanku nebudou nic moc, jestli mě potřebuje bulldog základní municí. Ej, tak nevím, možná, že ten pancíř byl jenom halus v první hře, těžko říct. Každopádně teď ten pancíř nevypadá, že by zas tak extra držel. Co ten bok tady toho? Ani bok pod tímhle úhlem neprobiju, jo? Jsi trošku posrali, ne? Teď už by mě snad probít... nemusel. Musím teďka bojím toho tadečka, no. Možná dá to tady. No, ok, beru. Že odměnový tanky... Co? Ničem takovým nic nevím, co skrytě teda. No, teďka co já s tím TRčkem tady? Ok, tak aspoň z boku to neprobí, když už nic. Tohle je jako jediný, no. Prostě, že ten tank se tady musí točit jak na motovidle. Jo, takže ani takhle tu vanu neprobiju, jo. To je bullshit, kámo.
Do tohohle, když se prostě posadí ty vole dobrý hráč, tak je to jako v píči. Marku, na to je moc brzo soudit, nevím. Ptáte se mě lidi na hrozně moc otázek, který jako vám nemůžu říct po půl hodině gameplay. Tak. Reflexy, zdravím. Jo, Roba, je strašný to ISM, tak se mi hrozně líbí. Vůbec nechci hrát ten tank. Já to tady nemám. Ale jako abyste zepředu tank neprobili ani goldem, to už je jako pro VGčku zase... VGčku zase posunulo laťku, jako... VGčku zase posunulo laťku, ty vole. To už je zase jako novej level, ty vole. Hej, Medělák mi přijde super. Asi OP. Aj bede, čau. Ne, teda nemám. Tak se absolutně nedá srovnat s tím 430. Kdybych tu 430 nehrál tolik, kvůli tomu, že jsem to markoval, tak nemám to srovnání, ale to je prostě absolutně neporovnatelný, ty vole. Pane Lexo, hraju tady OP tank z běloruské zahrádky, jsem si dovolil. Aha. A pak ta rána, která by, ta nejlíp zamířená rána z těch všech tří, kterou jsem vystřelil, tak ta neprojde. Nebo spíš ani netrefí, ok. Další taky ne, nevadí. Máme čas. Zbytečně se chal spotnout, se nedostanu zleva. V pohodě, já mám čas, vole. OK, děkuju, Artino. Hrál jsem s ním už bitvu do líně, já jsem to věděl. Jako. Aha. Tady je nějak víc. Volesmart, co dare, Volesmart, OK. Tak skválně, no jasný, to jde ta proti praseti, to je business. Mati, děkuju moc krát za desát, díkej. I když to bude v podstatě nemožný, o tenhle ten tank bych se ho zkusil i marknout. V podstatě to nepůjde, nebo já na to nemám, ale bude to prelohora. Tohle je fakt jako super metko. Máte alfu, máte gun handling, ty vole máte jako všechno v podstatě, všechno co chcete od tanku. Kromě deprese a jako DPMka, ale to se dá přežít. Bude na mě mít ten škrob ještě render. Kde to zjistíme? To be continued. Je. Ten baťák je trošku smutnej. Antony! Děkuju moc za 5 měsíců. Děkuju. Tak, World of Steam Rose. 440 alfa, no. Jako, porovnejte tenhle ten tank a 121, kávo. To je docela smutný. Jsi mě střel, ty lůzo, pojď sem. A neskoušel, já to terečko nemám v garáži. OK. Neptejte se mě, co tohle bylo za průstřel.
Tady už to můžu pušnout, tady bude si sám. Jo, vrchní plácinka, ano. Hej, kámo. Musím přejmenovat tenhle ten stream na festival otázek úplně na všechno, ty vole. Úplně na všechno. Tak co je prostřelíš nežitý? Ne, prostřelíš. Jako tohle je metko, kde hráči jako Decha budou mít úplně bez problémů 5k average. Dechovi věřím třeba na 5-3 average tady na tom tanku. Mailand možná ještě, no Mailand třeba 5k. Úplně bez problémů, kámo. Problém je v tom, je to tak po každým patchi, problém je v tom, že ta laťka se pořád zvedá. Toho, jak OP shity do té hry ještě dají, víš? To je trošku špatný, jako. Prosím, roll, jinak mě rozseká. Mám ani piču. A to nevadí. To je, to mě spíš jako sere. Nebo takhle, ono by ve výsledku zas tak moc nevadilo, kdyby jakoby byly všechny tanky jako tenhle ten. Problém je v tom, že nejsou. To musím opravit teďka. Píči, to je desítku, ne? Aha. Aha, co se tady děje? Jako ty tanky nejsou všechny stejný, že jo? A tak to je aspoň na mě jel nule. Nevím no, to je prostě... Jako, ta mince má dvě strany. Už tady bylo xkrát. Už jsem tohle říkal v podstatě 2 roky zpátky. Už 2 roky zpátky jsem nadával na TVPO. Že TVPO bude hrozně OP. Pak jsem za rok nadával na Krana, Krana nerfli, teda ještě předtím nešel na live server. I na Kranovi jsem trošku nadával, jo, že to bude broken, neprůstřelná tureta. Ukázalo se, že ne. Jasně jo, tohle tomu to nabízí a vždycky platí i u takovýho tanku, u kterýho vidíte, že fakt má skoro všechno, pořád platí, že prostě plebové nebo jakoby random hráči, průměrný, s tím stejně nezahrajou a stejně to budou prostě prodávat. Ale na druhou stranu ničemu to jako neprospívá, dle mýho názoru, že jsou tyhle ty tanky ve hře. Nebudem na to čekat, to ještě chvíli potrvá. Na buff M48 jsem držkoval taky, jasně. Ale když se na to podíváš, tak jakoby... Ono to tu hru úplně neposere, ale to jsou ty drobný kroky, které prostě vedou k tomu jako celkovému imbalancu. A i ten imbalance je i v jakoby M48. Ano, neskurví to tu hru úplně, ale prostě pořád ten tank, když je v Haldanu, tak je jako dost silnej, že jo, možná i moc. Tak. Máme teda šance na tu heavinu. Co je po té desíce, co se zatím neví? Tak, co by tady bude mít napevno právě? Nyní máme tu 403 a AMX máme 403 e-kilo, no, tak to zkusíme poklikat.
Ne, víš co, Martiane, ale vem si, že ten tank byl v pohodě, i když měl tu starou, věž. Já jsem se s ním úplně v klidu zahrál. S tím úplně, s tou úplně původní M48, bez všech buffů jsem byl schopný mít 3500 average. Což OK, pro tebe třeba nic moc není, ale je to reálně číslo, který nemá, jako většina publiku. A byl to s tou starou M48, ten tank byl v klidu. Akorát prostě ten neustálej power creep z toho udělá to, že tank, který předtím byl v klidu, najednou je totální shit, že jo? No samozřejmě, oni, tak tady kámo nic. Zase pravdou je to, že oni vezmou prostě globální statistiky a i když třeba v mých rukách, nebo možná ne v mých, ale třeba když se koukáte na Martiana, já nevím, na nějaký super unikum hráče, tak jakoby v rukách těchto lidí budou ty stroje neskutečně OP, ale z jejich statistik to stejně nevyleze, že ten tank je OP. Protože oni se budou řídit nějakou globální statistikou, kde to budou hrát jakoby všichni hráči na serveru a najednou se ukáže, že vlastně ten tank jakoby je dobrý, ale nevyčnívá tak moc, protože to pořád hrajou plebové, že jo? Protože prostě jakoby fakt dobrý hráči, u kterých vy tady mluvíte, jako je třeba Marťan, že ho tady pořád teda zmiňuji, ale dneska jste do něj mluvili, nebo já nevím, prostě Decha, Mailand, whatever, ty tvoří tak strašně zanedbatelný procento té populace herní, že vůbec nemá smysl jako brát v potaz, jak oni zahrajou s tím tankem. Co mě problém, tak pro zajímavost, do věže. Aspoň víme, co má za dělo. No, každopádně jako já na to, já se nemůžu s ním sdělat tady. Nic, máme prase na bejzu a... Jo, Drainer, no. Ale si tě to baví, ne, ten seriál. Tak teďka můžeš farmit do boku, ne? Ty turety, tak. A je hrál druhou bitvu, to ne, zatím to nedokážu popsat. No, já sem netroufám, jako, proti tomu AMXu, to prostě nejde. Jinak jako třeba tady vidíte jako tank, který je dle mýho ještě jako v pohodě, tady to AMXo, že OK, přidají tank, který má třeba pancíř pohyblivost, ale má třeba aspoň špatný DPMko a slabý boky, jo, má nějaký slabiny, tady to AMXko. Ve výsledku prostě sice toho má pancíř, ale ten tank není nějak extra dobrý a nikdo ho nějak vyloženě nemiluje. To je asi lepší jak ta reset, hej nevím, já jsem tady sítku strašně dlouho nehrál. Každopádně asi netroufnu jako na to AMXu, to 1v1 nevyhraju proti tomu AMXu prostě. A teď už jo. Tak jestli to projde tím heatem, tak by to mělo být v pohodě. A on mě ještě natočí tu veš. Jako třeba tady prostě, když to týpek zahraje špatně, tak... Když to týpek zahraje špatně, tak jako je úplně jedno, jak OP má tank. Teďka prostě to zahrál špatně ten borec, neustále mi ukazoval bok turety, jako. No, I only do check streams for almost... For a year and a half or something, I do only check streams. Tak, kolik mají HP k týpce? Co HPček už nemají, a tady někdo je. OK. Jo, asi si tě vše bylo vyzardeno. Co jsi měl rád jít za koce na předmět? Nevím, se žádnej. Don't cap. Dementi.
Yeah, I know, but then I dropped it. There was not really a point anymore. Come on, please. Stop cap. There's the nugget to be done. Dobrý. A on se za chvíli update to Alexa. Korosautore, teď mě neser s ISM, prosím. Vůbec ten tank nechci hrát, už se na ně těším. Tak. Udělali jsme si to. Vzali jsme si příklad z Rixe. Dali jsme na Erlenbergu M-ko. 7-7k spotting, 4-3, teda damage, 4-3 spotting, 5q, 1500 base expo s desítkou. Třetí hra. What I think of the tank about your night? It's good. I don't think it's OP. It's just weird that you can't pan it from sight, which is just like retarded. Tak po 4 hrách, 4 hry jsou jako sample 0, že jo? 5,5 average, když po 4 hrách, když máš dobrou session, dokážeš dát s jakýmkoliv desítkovým metkem, kromě 430 původní. Kuky, zdravím. Aj Dave, čau Hanzi. Ne, já tam 5 určitě nedržím, to nejsem dost dobrý. Ale jak jsem říkal, hráči jako třeba Decha, úplně bez problémů na tomhle tanku domí 5, spíš přes. Ne, neskušal, dobrý. Ten tank je strašně ošklivý a vypadá, že ani nebude moc dobrý, že vůbec nechce hrát. A navíc si to osmička, jako. Takže neskušal. Reálně jako 4 na tomhle tom bych měl udržet, pokud nebudu vyloženě lůza. 4-2 možná, když se mi bude dařit. Ale víc ne. Jak říkám, 5 je tam fakt pro jako total super unikum hráče. A když si vezmeš, jak mají super unikum hráči rádi 113 a tohle to je v podstatě skoro ve všem lepší 113 nebo stejný, tak je to docela halus, no. Hlavně je strašně velký rozdíl dělá ten gun handling. Podívejte se na tu disperzi. Já jdu prostě 40. Jdu 40 a ten tank má prostě jako skoro domířeno, ty vole. A bože, tady jdeme 2, to věc zase nás vysralo, takže tohle si skončí špatně. Alexo, ty probíš se, že teď bude na 3 marky třeba tak 7000 combined. Plus minus. Sorry za mrouskající kočku. Už to bude jenom pár dní, slibuju. Třeba mě to, jako sám tam nepojedu, protože mě ta 30 pomohla. Tak to je ta 257. Se kočcem rouska. Takže se prostě občas splaší a kňourá. Chtěla by ho tam, no, jak se říká. Ne, pak přestane rouskat dodlí a v derách ztrací. OK, legit snapshot. Asi nebudu ani legit ten stun, to je zbytečný. Proč se nepohneš, kámo? Proč se tady nepohneme spolu, co? Jsi takový ještě k tomu, aha. Koťátka právě nebudou, ne. Žádný koťátka. Jo, to je přesně ono, já ho vlastně nemůžu trknout z damage. Aha, taky legit rána, dobře. Co tady máte dál pro mě v krámě? Kam mám střelit ten tank, jo, takhle, OK. Ne, tak ono bys prej, já tomu teda moc nerozumím, ale prej bys měl kastrovat kočku právě až po tom, co jako mrouzka. Tak, ten to prodal, kde je ta pare M-ka? Jako markněte se na ten gun handling a porovnejte si to s tou alfou, jako.
Čau Frankline. Tak, třicítka se konečně pohla. Připozdě než někdy. Hej, Hadesi, říkal jsem ti, že asi tohle. Nejenom, že tu otázku spamuješ pětkrát do minuty, ale ještě když ti na ně odpovím, tak stejně se nic neděje, to je docela smutný. Nějaký chudák hraje normální 268, ale no tak, kámo. Ale no tak. Nebuď naivní. Tak schválně, desítkový terečko, 300 pene. Easy. Tohle je velký fanoušik, no. Co je pravda, ty vole. To naprojde. Nabím heat, jsem chtěl říct. Říkal, že mu dal tu ráno, tak nevadí. Hej, Spectre, to je úplná klasika, jako. Lidi si myslí, že jakýkoliv streamer je chodící encyklopedie. Možná jenom jeden jediný streamer je chodící encyklopedie, a to je Switman. Jako ta přesnost relativně, jo, to není nic hroznýho. Kámo, ještě pokud tenhle ten tank prostě dostává jako osvičkový hry, ty vole. Nebo devítkový, to už ve výsledku jedno. Ahoj, prdé, čau čau. Pazdi, to je naštěstí pravda a to je jediný, co v podstatě mě trošku uklidňuje a díky čemuž přidání těchto tanků není dle mýho názoru tak fatální. A to je prostě to, že průměrný hráč od KS je tak špatný, že ani ten opět tak mu nepomůže. To je jediný, co mě uklidňuje a co mě asi bude uklidňovat vždycky ve vodku. Ve výsledku třeba pro mě je daleko horší to, že ty plebové můžou hrát prostě Type 5, se kterým goldovým hedgem budou plácat za 800 bez míření, než že by někdo hrál tenhle ten tank. Asi všichni z Kiffince včera. Jestli vám to nevadí, asi pojezdím hlavně tenhle tank. Tohle jako moje srdce plesá, moje srdce metkaře plesá, když tohle může hrát. A je mi úplně jedno, že to je OP. Čau Vojto. Tak dávaj kupec. To je pravda, Brute, to je pravda. Ej, nějak zvlášť, Fiši, nějak zvlášť. Bexler, hello.
Ctěradé, děkuji ti za půl roku sabování, pane, děkuji. Tak, budeme potom na tom streamu muset hodně nových komandů, minimálně na ty tři nový tanky. A pak třeba, hej, tak se mi děkuju ti za zprávu. Já ti nejsem schopný říct, protože zatím jsem ty nový heaviny nehrál. Pre je to dost dobrý. IS-7 vypadá to, že v konkurenci těchto těch nových tanků možná úplně neobstojí, jako. Je to tak, Cirade, je to tak? Tak, tady budu se sidescrapovat. 257 je dole. 140 je dole. Tak schválně, jo? Nebudu ani sidescrapovat. OK, takže... aspoň když už nic, tak ta vana je fakt probitelná základní municí. Ty vole osmiček, budíš, jako. Aha, tamhle prostě frajer. Necháme toho krana, je to tady pokraje, jdeme řešit to, veze to. Horší bude, až ten krám vystřílí, no. Frenz VS si myslí, že mě jako něco udělá tady, jo? Hej, kranvágne! Ty ho tam nemůžeš takhle pustit, kámo, od toho tam seš na té pozici, je ti to jasný? Piči, tak. On nabíjí do prdele. Do prdele, kámo, my se tady necháme přejet, ty vole, na tom hillu. Musím jít pryč. Myslím, že to zakrytkoval. A tady to vidíte, jako sebe víc OP tank, který můžu mít, tak prostě pokud mě nepodpoří tým, tak je to výsledku jedno, jako. Myslím, že mě cinká tady ten frajer. No, možná, že to ještě není úplně prohraný, tady na tom flanku. Heatem ding do spodku, jako. No, škrovka ho dala, super. Tak, teď teda se skripovat tady před tím tankům. Dovej. Kobra 11 má nek, ten borec. Maria, Kobro 11, prosím ty vole, prosím kámo, nech mě tady žít. Lekvej, děkuju moc krát za 10, pane, díky. Díky moc. Tak, tady ještě nějaká damáž, protože jsem si do toho moc nenastříl. Dávajte 5-7. Semír mě tam akorát pěkně zablokoval, ty vole, dement. No, to bylo naivní. Sučko hečka, máte, vůbec je plnej, ty vole. Jako tohle ještě není výhra, jo, by the way, ani zdaleka. Jsem na té rána, kterou jsem chtěl trefit. Aha, to je asi prohraný, já jsem přišel o strašně moc HPček. Počkej, tady ještě levé. To je asi prohraný. To sučko tady. A aspoň, že tady když už nic, tak ta 140 dostala trošku rektík. Detrek a zápal, why not? Tam ještě plný láve, plný Ferdinand. Bude ještě zajímavý.
Dobrý, super. Tak. Ještě by se dalo vyhrát, máme toho krana. Asi se nechci fightit z toho. Face to face to dva. Tak jo, se jdu dolů, fuck it. Jako jo, no. Když porovnáváte ty nový tanky s jejich ekvivalentama, co už ve hře byly, tak je to mega výsměch. To je prostě, tak to je. A tak už je to ve vodku jako dlouhou dobu nutno dodat, jo. Dá se říct, že každý tank, co nově přijde do hry, je lepší než ten původní, který je jako podobný. Tak už to prostě je dlouho, no. Když už nic, je minimálně dobře to, že jako aspoň zepředu ho ty ospíšky můžou probít, tady to metko. Tak, teďka už jsem na one shot 2.5.7. Nechci to prodat tu hru, tak pojedu zpátky nahoru. Čau, Luky! Jo, on je tamhle, toho by měli... Ten kran by ho měl dát. Jestli jako smysl to dává pro VGčko, myslím si, že to nedává moc velký smysl pro balance hry, ale balance hry už dneska nikomu se zajímá. Aj, jak jsi mi rád, čau Kevine, zdravím vás. Tak nakonec jsem z toho vytřískal ještě damage. Aha, jseš tady, okej. Okay. Otočí se nebo ne? Ty má dobrý nick ten náš kran. Fuck rip. Tak tam jde o to, že oni můžou přidat tank, který je třeba v něčem lepší a v něčem horší, víš? Aby ten tank měl něco special? Aby třeba měl prostě armor, jaký má? A i třeba tu pohyblivost, ale měl by prostě jako fakt špatný dělo. Například, nebo něco, aby prostě měl nějakou feature, kvůli čemu by byl zajímavý, ale zároveň by nebyl prostě OP. No, nevím, co tam za average. 5700 po 6 bitvách, no. To je 6 bitev, jo, to není nic. Jo, jasně, já plaču, jako souhlasím s tím, že to vyšumí. Takhle to vždycky po každém peče, ale na druhou stranu, to, že já mám tyhle ty pocity, tak nebudu... Říkat, že za půl roku nebo za dva měsíce to už nebudu tak brát, cítím se takhle teďka, nebo komentuju, ptáte se mi na můj názor teď v tuto tu chvíli. A opakuju se skoro s každým patchem. Takže samozřejmě musíte to brát, i třeba lidi, co se budou koukat na YouTube, musíte to brát s rezervou, samozřejmě. Ale... Zatím to tak vnímám, no. Jako vždycky skončíme u toho, že prostě vodko hraje 70-80% hráčů, kteří hrají vodko, ani nepoznají, proč ten tank je OP. Já vám to tady můžu vysvětlit a když já vám to vysvětlím, tak vy to pochopíte. Ale, a teďka vůbec nemyslím to nějak špatně nikdy nikoho urazit, ale kdybych, jako hodně z vás je tady takových hráčů, který prostě vodko třeba baví, ale nemají na to čas ho hrát nějak jako víc, aktivně nebo tak. A nemají čas na to se probírat nějakýma číslama a porovnáníma a podobnýma píčovinama. A pro hodně z vás je to prostě jedno, že nějaký tank je prostě jakoby OP nebo ne. Vy si prostě vezmete svůj tank, budete radit a bude vás to bavit a tím to pro vás končí celý vodko a celá tahle hra. Takže opravdu a Apolačo má pravdu v tom, že lidi, kteří to nějak jako budou řešit, je prostě málo. Ale já vzhledem k tomu, že fakt jako už tu hru hraju dlouho a sleduju ten vývoj, tak každý další tank, který do hry takhle přijde, je prostě krokem špatným směrem.
Přesně takhle se nehraje Super Conqueror, kdybyste se chtěli zeptat. Takže to je vždycky argument, u kterého nakonec skončíme, jo? Takže ono, neberte to tak fatalisticky, jak to já tady říkám. Generé, zdravím pane, čau čau. Pojď snap, ty vole, hodil by se mi, kurevsky by se mi hodil vyřadit tady toho Conquerora. Tyve, tak já dostanu Prochorovku v Artina, teda v ospičkách bez Artin. A skončí to tím, že nenastřím nic. Rozměrně, když to tělo bude sechat takhle. Žepádně tam jsou jenom dva tanky na tom hillu, tak já jdu střílet spíš tady sem. Ne, do Marko, já jsem super konkurál, ne. Víte, co je smutný, že ten náš kudák to tam jolnul? Ale nikdo ho v tom nepodpoří, ty vole. A nakonec si bude ta T10 farmit a nikdo ji nespotne, ty vole. To je fakt pecka. Proč si myslíš, Spectre, že by mělo lidi, že by měli lidi končit? Jakože tu hru neutáhnou? Nebo kvůli čemu? Konec, že jsi ho probil, ty vole. Aha. To se bude mít špatný armor, no? Koukám tata. To je ISM. Hej, už by to chtělo zabít tu T10, je vás tam asi 10 na tom kopci, ty vole, tak už něco dělejte, kurva. To je fakt strašný. Myslím si, zrovna tohle to nevidím jako problém, provodko. Zatímco si lidi testovali... a nakonec tato hra je pro mě úplně ten nejhorší. Kámo, tato banda retardů nedokáže prostě pušnout jeden tank, ty vole. Jeden tank! A tady vzadu je teda Conqueror, okej. Okay. Nakonec dostanu od všech tereček, no. To je hod jako těžký. Alfa je 440 tady toho tanku, Kevine, to je taky jako vtipný. Tak, dám si ještě tohle. Jinak lidi, já vám to shrnu vám to na konci. Já kdyby pro každého člověka z těch 900 lidí, co tu teďka je, mu zvlášť opakoval svoje první dojmy z toho peče, tak se asi poseru a budu tady mít jako kolovrátek pořád dokola. Tak to je důležitý, Lukášek, gratuluju. Můžeš, Lukáši, to zkusit napsat na Excalibur. Minifiku možná časem, jo. Zatím ne, nechci. Tak, co mi zametko? Centa, okej. Okej. Ale no tak, ty vole. Jo, aha, jsem se trošku nepodíval na minimapu. Koukám, že problém s nádržem je tady furt. Ty vole, Trimonium, kámo, ty jsi prostě magor. Ale cením si toho, že už to sdílíš, ty svoje samy. To je fajn. Okej, okay, tak... možná, že ten tank zase prodám, protože v něm zpátky vidím tu starou dobrou 430, kterou jsem tak nenáviděl. Děkuju ti moc za to, že jsi to sdílel, ten sub. Sivagor, děkuju moc.
Jako, jak psal Chosen, v podstatě teďka už vodku vůbec není o tom, že by se snažilo přilákat starý hráče zpátky. To je úplně jako dávno zapomenutý tenhle ten přístup. Oni, myslím si, že ten patch 1.0 hodně pomůže v tom, že přijde hodně nových hráčů do hry. Ale samozřejmě s tím, jak je vodko postavený, že aby vlastně si tu hru pořádně užíval, dostal se k nějakým, ty vole, dostal se k nějakým vysokým týrům atd. Atd. Tak jsou to v podstatě, to je v řádu měsíců, dá se říct. Hraješ nějak mega aktivně. A tak je otázka, aby ty noví hráči u toho vydrželi, no. Ale, jak říkám, ten nový patch si myslím, že hodně pomůže s tím, aby to přilákalo nový hráče. A nevidím na tom nic špatného konec konců. Aha, ding. Tak, pušnem to tady už, nebo co se tady děje? A stará dobrá 430. Ok, nic se nezměnilo, koukám. Tak, dám si zpátky to. Sorry, tohle mě teďka tady jako tatý prokrát jsem to posral, ty vole. Jsem to posral. Možná ten náš tým nedělal nic, no. Škorpion se a Ferm je 3-3. I na 430 v podstatě vůbec nezměnili, dali tomu jiný dělo a hodili to na 9. Ale jako třeba já znám i pár lidí, kteří i v tomhle tom stavu se jako k vodku vrátili. Není jich moc, ale pár lidí psalo třeba tady na chatu, že ty vole, hej, vrátil jsem se k vodku a začalo mě to bavit. Je to šrot? Hej, nepřijde mi to jako mega šrot. Buličku, ty jsi neměl, počkej, a ty jsi měl tu čest hrát to? Desítkovou 403 co buli? Jsi to neměl ten tank, ne? Jako když to porovnám s tím, jak 430 byla na desítce, tak to je zlatý jako na té devíce. Že jako hodně lidí, to je jako vodkové hra, která tě jako nasere, dáš si od toho pauzu třeba půl roku, pojď si třeba na Rixe, Rix taky nehrál jako rok a teď se k tomu prostě vrátil. Jako to ta hra asi umí ty lidi k tomu přilákat zpátky, nevím na základě čeho, někdo třeba i na základě streamu. Tak. A čtyřka nám jede na louku. Ten týpek dělá přesně, co jsem chtěl dělat já. No a Evik měl taky třeba pauzu, to je pravda. Sarvika tady, 430 tady. Jinak desítka je super, Ramirez, desítka je jako super. Asi až moc super. Tak super, týpek se mi tady přestal motat, to rád vidím. Já jsem ulička pro VG, která z toho nic nemá, no. Jako z toho, jako od VGčka. Já reálně už jakoby, jenom můj stream, a to můj stream není nějak jako extrémně velký, tak to si děláš ze mě piču, ne, normálně. Tak můj stream už jako nabejtil lidi na tolik her, ale já z toho už nikdy nic nemám, no. Ne, srovnávej to se 113 nebo se 121, se 140, tenhle ten tank jako nic moc společného nemá, Ramireze. Třeba si tam najde pozici, že vole, jo, tohle neprostřelím. Kámo, on tady vak má pozici, že se prostě nespotne. Zdare s tom, mé. Tak, co my tady teďka budeme dělat, ty vole, no tak oni nemají nikoho na tý louce, tak tady můžeme pušnout, ne? No, proč se tak jako kouká doprava? A nic, jsem toho testu, ok. Never mind.
Jo, ještě musím zkusit toho moda potom. Ale mě tohle metko tak baví, že se mi teďka nechce hrát nic jiného. Hej, kámo, to střevo, prostě taková random pozice, ty vole, ale typik to tam stejně bude farmit od tam, to je hrozný. Už nemůžu píkovat, ty vole. Bracha ti to neřekl, že jsi tady včera dostal sub? To meme? Teď se nebudeme bavit o tom, že to nebyl Ghost Shell, že ne? Prostě byl. Píč, aha. Boys? Boys. Kde je můj tým? Proč nestřílí můj tým tady toho týpka dozad? Halo? Vysvětlí mi to někdo? No, konečně, ty vole. Jaký health tady. Jsem o to typa strašně. Hráli to město. Prostě jako když máme E4 tam, kde ji máme, tak nemůžeme tu hru vyhrávat, to prostě nejde jako. Nemůžeme tu hru reálně vyhrát, když máme tam E4. Ten frajer nebyl absolutně nic za celou tu hru, jako nic. Slovy nic. Ještě zkusím nějaký damage si tady dát, no. Kdy jasně, že tam maximum dangle. Ta E4 prostě, to nejde jako, nemůžeme vyhrát hry. Že týpek tam byla. 125, ej kdyby ten takhle byl ten tank imunní proti každému vole Hčku japonskému, tak je to super. To mě docela bavilo. Čau Gixi, no ty tanky jsou asi moc dobrý. Jako každý nový patch, konec konců. Tak, E4 se vydala, staircase. E4 se vydává na svoji cestu za osudem. Karasa, tak dlouho vidím tenhle stream, nevím. Dlouho. Já jdu večer pryč, večer stream nebude. A Jenče je dneska dlouho v práci, takže nemá pro mě smysl nějak končit brzo. A jo, přijede tady tenhle frajer, aha. OK. V pohodě. No už budu střílet hity, jako to už je v celku jedno teďka. Ještě tak jednu ránu by se dal, možná dvě, co? Dobrý, jedna rána bude, možná bude i ta druhá. Ne, měl se zabije dřív, než já ho stihnu. Jinak Pivsone, tohle už ale je asi po třetí ta akce. Manžeretko, to je teďka ještě brzo na toto, jako nemůžeš, to číslo není vypovídající momentálně. To číslo není vypovídající, protože prostě ten patch je venku půl dne, jako. Ale přišly tři nový ruský desítky, no to máme. Tak. Hej, Blaník, asi dostal dobrý, Matěj. Kolik mám na Markoch? Hele, ukážu ti to. Tak, kolik nestřela E4, volo, trojku se tam dala, jo? Tak, s vámi, budeme 6800 na cinkáno, to dovíte, budeme lustrovat tyhle ty týpky. 45 000 bitev, 54% win rate, řekněme, že já to průměrný hráč. Jo, to byla jeho první bitva, aha, tak nic. A ten tank má zvláštní staty, stejně tak má zvláštní staty, jakoby tady tohle je moje 430 z minulýho peče,
Tohle 430, to co je teď, a na devíce je objekt 430 tady, staty. Takže takhle to udělaný se statama, takže marky jsou zvlášť a na markách mám 8 bitev a 16%. Ale ty marky teďka jako nejsou jako vypojit. Jo no, Jarinku, halu sex mě. I to je něco jako jestli se nás Alfa 440, nevím, mně to prostě přijde spíš jako 113, jako lepší 113. I jako zadové, podívejte se na to, jo, třeba z boku. To prostě vypadá, na první pohled byste se klidně i se 113 mohli splíst. Takový podlouhlej, rozpláclej podvozek, neuhlovaný přední plát, podobná věž. Já to se 113 prostě. No, podle, to je snad asi po druhý za těch 9 bitev, co máme, co jsem chytil desítky, jestli se nepletu, tak uvidíme. Protože taky si musíme uvědomit, že ten average, co tam máme, je proti osmám, převážně, a proti devítkám. Tak koukám, že to má ty pásy jakoby dost dole. Teď jsem si toho až všiml. Ještě ten tank jede. Že ta mezera je tady dost velká. Sprti jede, zdarec. E5ka. Taká relikvie tady, ne, prostě. No a jako, víš co, ono mě zase jako nevadí, že v tom dělají bordel, nebo že jako měníte liney nějak u těch tanků. S tím já třeba nemám problém, protože zase důležitý, aby ta hra se někam posouvala a měla nějaký vývoj. Takže jako jo, udělali v tom bordel, ale na to asi třeba nestěžuju, že přidávají nový tanky, nebo že s tím nějak hejbou s těma linema. To mi přijde jako v pořádku. No, každopádně tady to není ta pozice. Víte, to červený. A mě probá se do boku, ne? Jo, týpe dobl hečka, to mám štěstí. Tady nemůžu bejt jako. To je prostě, tahle mapa je totálně random, pořád a vždycky bude. Ty jsou všichni na midu, nikdo jim měl nahoru. Nikde to asi úplně jiná. Ne, boky nad pásama určitě nemají spíst armor. A co jsem pochopil tady u toho metka, tak i ty kopule jsou dost silný. Ty vedementní vychřice. Tady je krásně vidět, co prostě budete dělat, no. Necháte se rozjevávat od arty nebo od taku s hečkama, jako. No, tak prostě počkáme, až to ti naši pušnou. Tady musí chcípnout na tom midu. Mně nemá smysl si léčit toho řidiče. Tady to vidíte, co dělá to Tédo, prostě on jede jako. Full HP projede to město, borec, vůbec se neptá. Tyba, kdyby to tušil, že na něj nemám ránu přes ten baráček. Jenže bohužel nám to trvá miliardu let, než pušneme ten střed, že jo. Rychle. Za kamarádama, ty vole. Já mám kámoše. Puš vody u města na vychřice, Ondra, nezapomeň dodat, že musíš mít tank, který má hull down a dobrou věž. Tak, já přebuju na hity, jako s tím, co se tady... No, prostě týpek jede! On se neptá, jako s tím Tédem, ty vole, on se neptá. Pěk se prostě neptá. Ahoj, zady si, čau. Jako na takovouhle bitvu vám nepomůže ani žádná jí OP metko, jako. No tak dáme nějakou tu devítku.
Tak, tady máme rád, OK, tak zkusíme toto. Zdare, co ty? Hello, hello. Jo, ještě vidíte, ještě pořád nám chybí dát toho móda. A mě ta 430 účko, to účko mě zatím nahořelo, bohy. Tak, doprava jedeme. Ahoj, Radime, zdravím. A jsem dneska vyšel patch, milbí, no. T44 nemám, sorry. No, a z kopce to drandí, koukám. Teď otázka, co tady vymyslím jako s tou 430, ty vole. Třeba někoho do... Mně se dal za jízdy, ne, to fávo. Co se mi to zdálo? Zare Cezare, díky za resap. Musím dát ráno tomu fávu a zajet. Ale jako... Jsou se znovu za 600, jak je to špatný, ty vole. Nemám tedy 400, ne. Aha. Teď můžu tak možná jako čekat, co bude, no. Říkám, hečková meta. Máte tank, co má pancíř? V pohodě. Určitě potkáte v každé bitvě nějakýho typa nebo nějaký fávo, co vám to vysvětlí. Že váš pancíř vlastně nic neznamená. A jsem tak já vysvětlím, že můžu jeho pancíř nic neznamená, protože mám goldy. Jo, aha, díky, Mirisy.cz, ty jsi mě vložně pokryl. Tři týpci vzadu, mi se dělají. Zkouším se točit bokem, ale tohle nemá smysl, když nám to tady pušou. Čus, potkané! Defeat na Windstormu, no, tak jako se dal čekat. Nabít dlouho, protože prostě ten reload je takový. A už je to tady. Lidi přišli ze školy a z práce. A jsem tu, že té desítku mají v garáži samozřejmě všichni, že jo? Jo, jako těch objektů, ty vole, je to pravda, Lost, no. Tak, co tady budeme dělat, ty vole? No. Tato mapa se co hodí pro tenhle tank? A se nás objekt 257 vidím větvě. No, jako těch bude fakt ránec, to má, protože to má každý, že jo? Lineu na IS-7.
Jenom vykřičník mod dám jen, on už tam asi někdo dá, než přijde delay. Může se nabít goldy. Russian friend Alexei. Hej, já jsem myslel, že aspoň jeden tank spojede se mnou. Ne, nepojede? Halo? Aspoň ta konkváž by mi měla pomoct. Aspoň to, že tam bude, jako. Nice, super, vaše strike na ránu. Jestli mě pokryje ten Conqueror, tak se to tady dá uhrát, úplně proti čtyrem, jako s tímhle tankem. Ale musím mít support od toho týpka. Tyba, co to tady hraješ za outdated heavenu, kámo? Nikoho tvoje STčko nezajímá. Dobrý, nice, mám tady ještě 257, no, super. Krát to neprodávají, prosím tě. A jak má tu štiku, tak já ho tam můžu plácnout a zároveň on nebude moc střílet mě, no, to je dobrý, jako. Tak. Aha, tohle procházelo dřív. A tady týpci jsou v piči. Trefím dělo. OK, critical damage. Co jsem dali za tier, to se ještě neví, jaký tier bude, jaká resítka bude po té resítce. Kurva. Chce tři od testečka. Jo, aha, máme týpka už zaprdalý. Do píči, tak ale, kurva, jako, já nevím, proč to tam neprochází, tam vždycky procházelo ty vaše strojky. Co změní na tom tanku, nebo co, ty vole? Ne, prostě to nejde, okej. Okay. Dobrý vědět, ty vole. Když jdou heaty, boys. Aha, TP-cka, no. Jsi nám tady chyběl s tou TP-7, vole. Vyloženě chyběl. Mám tomu, že chce damage. Budu střet tady toho týpka. Jsem mrtvej. Počkáme, jaký OP high roll. Davaj. Lol. Co mě zramoval, nebo já nevím. Co semka? Jsem taky ne. Tak co je, vole, kam se to probíjí ta věc? Fuck off. On to poslal od tam, jo, Patrik. Jsi to orfé, čau. Ty vole, tak to jsem teda netušil, že ta vaše strojka je takhle imunní, jako vůči těm heatům. Kurva. Mě trošku překvapilo. No, tak jsem si tady vyfarmil heaty. Teda vyfarmil vystřel heaty. Ahoj, surfné, hello. Čus, bubáku. Ano, Pepa, nedá se přepsat, už jsem to jednou říkal. Hej, kámo, sude, ty to se ptáš na každém streamu, ne? Už jsem tě viděl, jak se ptáš u Sweetmana na tu stejnou otázku. Dávaj ti dobrý pocit. Můžete tu Artemis zabít, ty vole?
70 tisíc do minusu, no. Tak schválně, jako když si má bude s tím TRčkem. Hele, frér s 48% má winrate, jo? 3500 damage má na tom TR. 48% damage, jaký má na dalších desítkách. Na žádný desítce nemá ten borec přes 2,5. Dobře, 2,5. Dáme se, ty má 2,5. Právě vezme tohle to tédo. Easy, 3,5. Přesně jak píše Haukáč, přesně jak píše Haukáč. Jinak teda nevím, moje erekce trvá díl než pár sekund, ale... To už asi nechám na tobě, tenhle tvůj problém. Tak, no, jsme v osmička. A jo, Honzí to. Jo, ty rankery by nějak měly být, co ty, ale ještě jsem nečeknul kdy a přesně. A teď to někdy má začínat. Jestli to ještě k něčemu? Jo, k něčemu určitě. 140 se nikdy nestratí v této hře. Proč nesu písničky? Protože to půjde na YouTube, ten záznam. Blážo, s lidma čety zdívám. Ono ani s nikým jiným, než s lidma se čety moc hrát nedají. A 23. Vejto, sobota. Spoty veze to? Hej, kámo, takhle to nejde. Ty nemůžeš tady takhle drandit, to prostě je nepřípustný, pane VZ. Jaká je 257, nevím, nepřijde mi to zatím nic extra, ale má úplně nesmyslně jako dobrý boky. Hele, tady má někdo tu novou heavinu. Se 450 HPček. To vidím poprvý. On mě dá munici, takže to prostě nestihnu, kámo. Hej, to je taky zákon schválnosti, ne ty vole? Do prdele. Teď se mají heal. Na ty, do PM na Facebooku nebo tady na Twitchi? Já jsem teďka nebyl na Faceu. Jo, počkej. Mrknu na to na ty pobytvy, jo? Jo, hned se ti podívám. Tohle je takový ošemetný, no. Jsem tady sám, nemám tady žádný support, kdykoliv na ně může vyjet ten loš a ten baťák. Asi se mi to moc nedíví tady, ale bojím se kámo tý 705-ky. Mám trošku strach, že to tam prostě rozseká ten frajer. Durango, Mikele, zdravím vás lidi, čau. Co je tohle? A proč vy tady sedíte, když tam nemůžou mít? Tam mají jako jedno TDčko. Jedno tam můžou mít. Zatím se podívám, co si psala na ty. Na ty ne, ani nemůžu, jakoby. I kdybych chtěl, tak nemůžu. Ale děkuju za nabídku. Vykal jsem hospoda v Plzni. Hospoda v Plzni lidi bude v sobotu, tuto sobotu. A 19.00 u Švejka v Rígrově. A TDčko neskusím, protože ho nemám. Čau teda Saxe, zdarec.
Neprobil toho tygra, chámo? To je chudák. Jasný, pohnaté, díky, ale díky, díky. Díky, že jsi se zval. Tak vedel na kopec, tak teď to tady si můžem pušnout. Brando mi z toho 430, nevím, možná nejlepší desítkový metko. Jedno z nejlepších určitě, jako. Přemýšlím, jak moc je jako worth jezdit si pro tu 705 tam nahoru, no. A ještě ranec HPček. To levé. Aha. Že levé mě má na parku, vole, to je doktor Skunk. Ale no tak, kámo! Pak ho trefím, vole, to. Střevo, tyhle ty dva tanky. A někde je VZ-ko? No ono to ještě není ani vyhraný, OK. Dobře, no. Já jako fakt nevím, jestli se můžu uhrát ten tank. Jako on by neměl mít DPMko. Má 650 alfu, to znamená, můžu se nechat dvakrát trefit, jestli dobře počítám. A Reelopard je mrtvej, to se hodí. Jenže vole, ty retardovaný housky mě tady prostě budou farmit. Okej, tak takhle z vrchu asi probiju. Hej, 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 co mi to děláš? Co mi to děláš, ty vole? Myslím, že umřel. Kámo, no tak to ne. A tak zase na druhou stranu, já jsem mám taky 1000 damage, tak se nezlovím. Naštěstí jsme tu damage dostávali oba, no. Ty vole. Tenhle taky tak strašně škaredy. Ešť ono má ve stoku, kámo, s tou turetou, s tou kopulí. Ježíš, to je strašný. Ty vole. Hej. To se to hraje. A to jsme asi prohráli. On má 100 dělo. Do boku ho se... Pojď do boku. Krása. Artina ho zabila. Jde to schválně... To se to rozseká tutu. Jak má ta wafle? Wafle má velký dělo. Bum. Tam má tu 122, aha. Fašrkovači slažit se o to možná můžou, ale nikdy se mi to nepovede, takže jako. Tak střílejte, boys, střílejte, ale. Hej, překlikne mi to na tu wafli, vole. Bum. Bum, když ho vidíš. Co ho viděl, kámo? Na co čekáš? A, stando si. Jo, ta stoková věž bude ISácká, no. Tady u toho tanku. Že plácněte někdo. Minus 3. V pohodě. Ježišmarja, ty vole. Tak se pohni s tou aflíkámo. Můžeš jít klidně doleva. Ten Boris může jít klidně doleva. Posunout se někam tady sem. A už ho uvidí. Ty píče, nebo tam... Když ho vidíš! Máš na něj ránu, na co čekáš? Tu wafle fakt nechápu, kámo. Zdárec je skillere. Ty jsi hrál proti mě, Inko, no já se všim. A jaký máš nick? Třikrát víc než máš to dohoječko, to je pravda. Hej, kámo, nechápu tady toho frajera v tomto. Kámo, nemám potkané, neříkej, že ty jo. V sedmičku mám, vole.
Pojedeme asi nějaký noční grind. Jo, potkali, víš, co si myslím o tom Battleru? Kámo, že tak málo lidí bude mít rank 10, že stejně to ty ranky skoro nenajde. Tak, 6-2 nakonec. Ty vole, ESM. Má životní hru. Hej, ta wafle? Jo, to je jeho jediná devítka, tak se nedivím, že to... Že byl mírně zmaten. Počkej, a podíváme se na tu 705. Takže zase, nadprůměrný hráč trošku. Jo, to byly dvě bitvy, aha. Za dvě bitvy má 4-7, okej. Okay. Musí to být ranked ready hra, což si myslíš, že zatím není? Proč si myslíš, že není? Ty vole, tak, pojedem doleva nebo doprava. Hodilo mě to sem, já bych potřeboval tady mít jako kámoše, no. 705 je nová linea, tam jsou dva nový tanky. Vlastně tři nový tanky. Je tam někdo? Ne, ne, ne. No, to je pravda, no. To je pravda, odkud. Stado si podle mě super, tyhle středák. Je pravda, že s tím slovem Glacier se mi možná malinko to překvapil, no. A star, vole. No, nevím, jestli to vyplatilo z těch 300 HPček dolů, no. Nehrál jsem ESM. Se 113 studovatelná je, ale myslím si, že je lepší než 113. Skoro ve všech ohledech. Podle mě on jede, kámo. Myslím, že ten frajer prostě jede. Ještě počkám chvíli, tak bych ho nevystrašil. Zkusil jsem jedno takový to propagační APčko, když už tam bylo nabitý. Ale on mě hlavně nevidí. Tohle nadělal tam, kam jsem chtěl. Ale nevadí. Tohle taky neletěl tam, kam jsem chtěl, ale nevadí. Pohodě, máme naštěstí víc pokusů. Co se rozsvítil, kurva. Tak, tamhle 430. No. Ahoj, Fargarde, zdravím. Co nemoc, už lepší. Ani hítem na vrchní plát, dobře. A počkej, to vlastně nemůžu píknout. Ty vole, kdybych jel na tenhle dovec, kámo, tak se mě tam uhrou sám. A to asi ještě udělám. Nebo teda měl bych, jako teoreticky. KV4 a focha. Ten ještě tady přestřelovat přes ten debilní růžek. Aha, ok. Tak schválně, jo? Srandy kopec, tak. Si myslím, že mě ani nespotne, neměl by ten aspoň. No, no co si mám povídat, jako důvod hrát KV4 nebyl v podstatě nikdy. Ale no tak kam, jo, to je ještě Indian. Protože snad tam mě teďka nebavne ten foš, to by byl asi docela smutný. Zajímavý jako, že někde vás probije prostě tady fucking Indian, ty vole.
A pak vás dingají ty desítkový téra, no, nevím. Vím si, že ten foch už si jde. Dobrý, ten foch stříjí totiž, jo, foch stříjí na ten most. Ale no tak dělo, kurva, funguj. Tolik toho nechci. Nechce v něho vyžrát 268, ne. 341! A tak už si to dej tu poslední ráno. Tak si to užívala. Jsem měl jet, neměl, nemusel jsem dojeřovat tuhle ránu, měl jsem rovnou jet, ale whatever. Já jsem pak hezký, že se ani nestačí otáčet, prostě jdou co uve pryč. Ty vole. Jo, to nemá, jo, on už to nemá vlastně overmatch boky. Nevermind, tak. Už si to jenom doměříme. Neměl by stihnout nabít, jestli dobře počítám. Oho, ty piču, kolik máš to? Kolik máš reload, ty vole? Kolik má foch reload klip? Já vůbec nevím. 30? Jestli má 30, tak by asi, tak to asi dává smysl, jestli ho. Jo, Jiníčku, já, to já jako vím, já jsem fakt neřešil mod na marky. Nebudu řešit mod na marky u tanku, na kterých mám 5 bitev, jako no, 15, whatever. Tak tady mě překvapil ten Foster, musím říct. Čekal jsem, že... Další věc na tom tanku, která je super, že overmešnete střeva, jako. To je další jako super plus. Jinak jako ty vole... To ještě může být všelijaký, tato bitva, on to když tak někdo nakipuje asi. Chápeč, jak máme tady všichni dost, tak snad když tam najedu, tak se to neposere nějak. A jenom mě někdo má APčka, je to Amex. Dvojku, no, vadí to. Tak, ještě nějaká free damage. Why not? Focus there, zdravím, čau čau. A New Maximus. Kámo, možná jsem to ještě podcenil, ten tank. Myslím si, že fakt jako topoví hráči na serveru nejsou, nebudou mít problém udržet možná i těch 5,5, ty vole, předtím jsem říkal 5, možná i 5,5 je reálnej. A samozřejmě budou taky muset dostat trošku matchmakingy, jako jsem teďka já, mám hodně štěstí na matchmakingy. To se samozřejmě změní. Já bych radši zkoumal 430 účko. Určitě. Ona má Dominiku... Jo, vlastně je to 122. Hej, je to v pohodě. Je to v pohodě, nemyslím si, že je to špatný, jako vyloženě špatný tank. Ale určitě bych radši hrál třeba Petna nebo Padinu na té devíce. Ale jako kvůli týhle tý desíce, jako stojí to za to. A dej dým se pak, ale to číslo, ať tam bude jakýkoliv číslo, teďka jak není směrodatný. Jinak tenhle tank určitě bych, já bych ho jako velkého na stranu liberal, určitě. Hej, jako Milanovi Dechovi dávám na tom tanku fakt jako klidně 5,5. Úplně bez problému. Úplně bez problému 5,5. Meditel, zdravím. Aj fiky.
Přesně, hej, Penzeregre, jak říkáš, teda tak, musím říct, že ačkoliv je asi trošku OP tenhle ten tank, možná i trošku víc, tak když vím, kolik nervů jsem ztratil na objekta 430, tak jsem rád jako za zaslouženou odměnu, ty vole. Bude večer batalon, hej, já jdu večer do hospody, nevím, kdy přijdu. Možná, že dáme ještě odpoledne po tankách batalon, chtěl bych ještě trošku dát nějaký levely. No a jestli má Jackefa na 5 a na 907, tak tady bude mít klidně, možná je tu tvele 6 je asi to. 6 je asi pře... tak vole, já jsem asi v ripu. Bohužel jestli jeden tank, který je kladivo na tohleto betku, tak je toto TDčko, vole. A hlavně jako tohle je pozice, tady snad není kam ho probít, jako. Tohle asi neprojde, zkusím goldem na weak spot, schválně. Schválně, jo, goldem do weak spotu, tak co? Tak aspoň, že goldem do weak spotu, wow, tak aspoň něco, ty vole. Aspoň něco. Ten pocit, když se radujete, že probijete tank do weak spotu goldem, ty pičo. A Vana? Ne, jo, Vana taky, tak to byla asi halus Penerol. Hej pičo, jak rychle to couve, to je trošku přehnaný, ne? Jo, pak už ne, měl se štěstí na Penerol, jak říkám. Přesně tak, aktuální meta. Goldem na výspot a raduješ se, vole. Přesně tak. Jako máme metka na bázi, ty vole, to je taky těžký. Dvacet dva couve, kámo, to je trošku přehnaný, ne? Tak pořád lidi řeší goldy, tak ono téma goldu najednou dostává úplně jiný rozměr, když prostě ten tank jako zepředu jinak reálně neprobiješ. Že to prostě nejde. Ne, že ty jsi špatný a neumíš mířit. Ono to reálně nejde ho probít. To je jako, to je ten mindfuck toho TDčka. A když už, tak vole, když máte tanky, které takhle jakoby nejdou, nebo prostě jsou v pozokách OP tím, že mají ten pancíř, tak aspoň nemají pohyblivost, Viz Badger, tenhle ten tank jezdí 50, ten objekt jako. Hej, na superstruktuře to radši ani nechci vidět, vej to, na vaně to má prej 300 páďo. Yeah, sorry. Jsi měl špatný dělo, Fávo, chápeš? O, idiot, tak dobře, jsem retard, na druhou stranu stejně by si chcípnul. Ale posral jsem to, uznávám. Tak, to tedačko se stáhlo. Píče, tady je škodovka. Ajajajajaj. Ty stefy, co to dělám čas předvěde, jsou vtiplý, jako. Vede mě ta škodovka, tam totiž nemá to, nemá autoloader, ale možná se mi to zdá. Kámo, on mohl být mrtvej s tím. Já myslím, že ho tam nemá, ale otázka je, k čemu mi tato informace bude. Musím tady pomoct tomu Fávu, jako. Že dostává tady přes pičo jak svině. Jo, nemá tam autoloader. Nice, pěkně Fávo, dobrý, máme ho na ránu. By se mi hodně hodilo, aby přežil ten týpek. No. Přežil. Jo, na 430 jsem dal 3 marky, no. I proto si tady tenhle ten opět tank zasloužím.
Ale no tak kámo, 526 nabíječ, dáš si ze mě kurva prdel. Do prdele práce, ty vole. Kurva fix už. To je prostě zasraná sračka, ty Artiny, ty vole, a vždycky bude. Hlavně v těchto těch hrách, kde kurva už můžu něco udělat. Ale prostě týpek řekne, ne vole, ať si třeba vyřížu prdel. Do hajzlu. To je fakt prostě mrtka skurvená. Excuse my language. Like to opahousky, přesně tak. Máte dvě věci, které vám vždycky balancnou tenhle ten tank. Artiny a tanky, co tři hečka. Tyhle ty dvě věci vás prostě vždycky poserou. No ten týpek mě teďka Ne, to bylo jasný úplně, to bylo úplně jasný. Týpek je lepší. Týpek je lepší. Ale říkám no, tohle to je balanc na 430 účko. Kámo, tak co, dáme se vyřusím. Já do toho nemám posádku ani, ty vole. Ne, já se na to psychicky nemám. Jo, počkej. Tak nevermind, chtěl jsem zkusit toho moda. Sorry, zapomněl jsem na toho moda. To je jako pravda, no. Nemusím měnit gear, to je fakt. To byla Bercek proti mě. Tak dovej. Motamarky, já jsem si to zapomněl přepsat, no to jsem zapomněl. Motamarky jede, jenom si je přepsal před tu složku. A Sodnar neskoušel, musím ten tam koupit, ale teďka to ani neplánu. Říkal, že mě spotnul Bercek, ale to nevadí. Meďo, dobrý den, pane. Děkuju moc krát za resa. Tak Bircek, ty vole, ho tady nechci sfarmit, ale možná mě nic jiného nezbývá. No sfarmí on mě to houfnicí, ty vole. Jsem přesně, že se stane. Pak trafím tohle. Tak sválně, ale jestli mě praská ten baták nebo ne. Ty vole. Nikolta, díky moc krát za resa, děkuju. Děkuju za 14 měsíců. Pičo, okej. Okay. Týpek má asi nejpřesnější dělo ve hře, ty vole. Dvě rány přesně do toho weak spotu na věž. Radí, budeme to zkoušet dál, boys, v pohodě. Ne, nepoletí to tam, kam mířím prostě, nepoletí, ty vole. A když to tam letí, tak ho to bounce, ne. Konečně, ty vole. Takovou fanfáru poprosím. Kretné, zdravím. Ty
Vole, jak to uhnul, je Neo. Já říkám, hečková meta jak víno, no. Ale no tak, ty vole. Kurva už. Ale bedny si. Díky moc za resáp, děkuju. Fuck it, tak jedu na toto. Baťák asi chcípne, 1-3-5-7. Budu doufat, že mě baťák nabíjí, no. Jo, on jde dál tady ten frajer. Okay. Dej ty ho dá, ne? No, trojka damage, to je málo. To je málo. Má ten objekt, ne, má slabší. Té desítka, jestli nepletu, má 330 nebo 340 a tenhle objekt má jenom 315 na heatu. Jako je pravda, že ty nový tanky rozhodně nejsou hezký vizuálně. Když se na to podíváte, ty vole, tak prostě to máte. Tenhle, to je příšernější, to je fakt příšerný. Aspoň na nejhnusnější tank ve hře. Tohle je jako OK, ale tady ten zadek TV, že to taky nechápu, kdo to vymyslel. Tohle je taky rozhodně kancíř. Pak tohle vypadá jak nějaký lowrider, ve kterém jezdí Snoop Dogg, ty vole. A pak to je no, nevím, jako. Jsem si pár super hezká, hej, tak já jsem ho viděl jenom tak jako zálky ten tank, uvidím, až budu mít. Jaký by by right asi. 1,5k DPG, nevím, co se děje. Jestli si jedno štěstí na hry, no. A stala bys to, měli by být zase rankedy. Jste tady, jestli se strašně líbí, ty vole. Holy shit, tak tohle je ale taky novej level, ty vole. Jo, čau Birsku, no. Sorry za tu ránu. Aha. Tak ok, no, tak si jdu hrát na heavy, no. Mám docela solidní kámo, že mě nespotnul. Tak bohy, možná proto tak hoříš, možná je to jenom karma za to, že tam máš nosný kámo. Aha. Kouká to dělo přes tu zeď. Možná ještě vyjede.
Proč se tak tvářil? Filipe, díky za ten resáv, děkuju, děkuju. Ty vole, no. Už jde Mickey the Hunter. Hej, tak já tam mám ty teda, tak jako teoreticky tu jedničku by nám pošlat neměli. Přemýšlím, co já tady se sebou budu dělat, ty vole. Ty taky nikdo není. TV po. TV po, nebuď naivní, kámo. Nebuď prosím tě naivní hlavně. Jak to tady zkouší s tím TVPčkem proti tomu TEDu a proti E-killu, nebo co to tady máme, ty vole. Jo, musím se dávat pozor, jsem si to uvědomil. O kurva. A přestává se mi to líbí tady, boys. Přestává se mi to tady líbit, ty vole! Oh, samozřejmě, yeah. Že Artina, co jinýho. Díky za donate, na to čeknu. Děkuju vám. Kámo. V kolika bitvách mi ještě bude farmit houska, prostě. Píči. No, co myslíte, že platí na Bečera? Hýty. Co myslíte, že platí na 705 Ačko? Hýty. OK, kecal jsem. Jsem si říkal, tady ten push se mi teda vůbec nelíbil, jako. Hej, prostě jděte do prdele, kámo, normálně jděte do píči. Člověk tady jednou dostane za rok OP tank, vole, jak si ho chce vyzkoušet. A týpci s 92 prostě říkají, že ne. No, možná už budu mít někde nabito, aj. Pust mě! No, ten týpek jako... Ježišmarja! Je to tak těžký mě pustit, ty vole! Ne, dement mě prostě najede vždycky tak, abych nemohl couvat. Vole, gut. Tak, jo, to 54 prototype dáme. Čekaj, já tam mám nějakou, tak tady dám tuhle posádku třeba. Já nemám, jo, já nemám to místo v kasárnách Bararacks. Vás tady je. Tak, 8 lidí stačí, tak pryč. Tohle sem, tohle sem, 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 tak. Jo, dostala buff motoru, no, bedne si. Tak jdeme jenom vyzkoušet tu pohyblivost. Nic ani nejsem v desítkách. Jo, ten donate, ježiš, vidíte, děkuji. Wow, hasta la vista, ty vole, ty jsi taky bagor, děkuji ti za ten donate, pane. To mě mrzelo, kdybych tohle myslel, děkuji. Vážím si toho, tady podpory ze sodu streamu, díky. Ukaž ten motor. No, ten tank má teďka pohyblivost v podstatě jak... Ty vole, no, je to docela znát. Ten tank toho motoru je znát. Tank má teďka pohyblivost jak ty ostatní metka, no, na osmičce. A má pancíř a víc, jako.
Samozřejmě pořád ten tank neprobije sám sebe APčkem, ale... Aha. Když už to chci potradovat, tak vole, mu dám za nula. Aha. Tak asi rep, no. Já on na mě zapomněl. Dobrý, nice. S3 taky APčka. Já tady přebiju na goldy, protože... Jak jsem říkal, ten tank sám sebe APčkem neprobije. Očividně ani ne APCRkem. Ha, to je prostě vtipný, jako. My, kdybychom na sebe střelili APčka, tak musíme mířit tady na tu kopulku. Možná tady dolů do té vany, kam jsem ho teďka probil tím goldem, by to prošlo. No, tam je teďka probil APčkem. Protože jsem dokonce i na Emil dobře, spray ne. Tak, kdo to bude? Svítí tady. Jo, fakt bude mega smutej, no. Fok bude jako vyloženě mega smutný. Tak, že by to mohlo něco trefit ten tank, když už tak hezky drandí. Hurá, nice, aleluja. Co ty grisko tady? What's up, Island? It's the last thing that I'm trying. No, I don't have the tank. I tested just, I mostly played the new medium, the 430U, and I think that it's just like so OP and broken. It just laughs at 1-to-1 basically. Okay, Kyle, me Sam. Did you play the tank? I think that like players like you and Decha are gonna have like 5.5k, you know, gonna have like 5.5k average or something. Even a pleb like me has, let me see, 5k after 14 battles. So I think that you guys are gonna have like so much more even. Tohle jsou ty bitvy, kde rozhodně s těma... Jo, tady jo, na které máte ty staty, no, jak se někdo ptal. 14 bitev, 5000 average. It's in balance there. It is a 1-to-1 with better armor, better gun handling. And a little bit worse DPM. No, pojedem na mě nechat se rozsakovat od Artyna s tímhle spawnem. A to mohlo být ten průměr o dost větší, kdyby se nám povedla ta, kdyby nás nesfarmil ten týpek na tom jižním pobřeží, no teda jižním, klidným. Jurisy, to se teda šeredně plateš, kámo. Nebo teda šeredně.
tohle je spíš pocitová věc, ale já jsem teďka 120, není to dlouho, co jsem 120 hrál relativně hodně a věř mi, že ty děla jsou neporovnatelný. Well, I feel like the armor is almost the same, to be honest, on this tank and the 113. Písi, wow. Díky moc krát za hosta. Učko versus 907 by bylo zajímavý. Kdyby, no tam je problém v tom, že 430 Učko nabíjí dlouho, DPMkem by prohrál. Otázka je, kolik by ocinkal, ale kdyby byli, myslím si, že kdyby na rovným povrchu bylo vedle sebe 430 Učko a 907, tak vyhraje 907. Má lepší DPMko a má lepší armor. Takže tak. Ale zase tenhle ten tak daleko líp traduje, že jo? Jo, to je ten Francouz, jo. Co jinak, PC, co říkáš na ten patch? Drandil s to Tédo, ne? Někdo říkal. Tohle musím si vědět až nahoru, vážně? OK, kolotoč jedna je lepší. Je to lepší hráč. Tak přesně ve chvíli, kdy mám nabito, tak se prostě rozhodne, že vola pojede dopředu. To si se mě děláš normálně kozy, ne? Hro. Jako, kurva, co to bylo, vole? Souhlasím s tím, že ten patch je zbytečný, no, PC, to máš pravdu. Naprosto souhlasím. Aha, on to stihne, no. Píči. Jsem si myslel, že s tím dát ránu vlevo, zajet si, aby mě nedal tu ránu von, ale... Tak já nevím, kámo. Máme dvě artiny. Přemýšlím, jestli si opravovat ty nádrže. Bourák říkal, že já nechci být jako to, já mám Bouráka rád, ale nalíme si čistýho vína. Bourák možná není úplně ten člověk, který by měl hodnotit to, jaký tank je, jak dobrý, ne? A Juri si, tak to je v pohodě, tak to jsou docela balancnutý, ne, ty tanky. Trojka damage, no, fucking letiště, ty vole, nesnáším tu mapu. No, ještě aspoň ráno do toho mouse, prosím. Dobrý. Stejně nemůžu moc roztahovat ty vole, když mám ten mikrač, se to musím zvykovat pořád. Je to hoří, zatím jsem nahořel s tímhle tankem. A to neznamená, že to nemůže přijít ještě. Mám 3-4, tohle byla špatná hra, ale prostě letiště, no. No, I haven't. Everybody says it's OP as fuck, it's the most OP thing out of the whole patch. But I just dislike playing TDs without turret, so... Even though, no matter how OP they are, it's just like the gameplay itself just doesn't suit me. Mailen, so no, I haven't. Kdy mám nový mikrák? Pár dní. Od pátku, myslím. No, od víkendu. Stejně jsem top na damage, no, to je jako hra, kde hráli všichni.
to je vtipný, vej to, mám pocit, že ty jsi byl jeden z těch lidí, co nadávali na ten mikrofon sluchátek a potom ani nepoznáš rozdíl, ty vole. Jo, určitě, ten tank jako se dá použít v CVčkách, 100%. Hořel, co pak ta Plzeň? Se nepamatuji, že bych na Plzni hořel. Jo, spokojenost. Zlepšení se poznává hůř než zhoršení, jo, to je možný, jo. To je možný. Jediný co, jak tady mám ten mikrofon, tak jsem zvyklý, když se naseru, tak jakoby oboma rukama mlátit do stolu, do minimálně tou pravou, a teďka se tady nemůžu tou pravou rukou rozmachovat, no. Hořel jsem tam s devítkovou, to. Jo, já se taky myslím, že s tím tankem jsem ještě nahořel. Hej, kámo, to TR už je tady prostě, ty vole, jako ta mobilita je neskutečná. No, Leoparda, to ti asi nevíde, nemyslíš? Ten Leopard, kámo, co čeká? Do píči, co čeká ten týpek? Co říkám já? To je taky ale otázka. Ten Leopard. Ježíš, je to až svým způsobem jako roztomilý, no, co se tady ten týpek snaží dělat. A my máme ten hill, aspoň to tak vypadá teda. Týpek s tadečkem se naslal rudy. Leopard pochopil. Je to stejně rychlý jako grill, ty pičo. A kočka ještě brouská, no, ale už ne tolik, už jí to pomalu opouští. Tak, je tam je střevo, aha, se dalo čekat, že? Já ne, jestli chce se o tobou těch lightů. Tohle mapa je vždycky taková ty vole, jakože... Jo, on tam... aha, oni tam mají mauze. Tak to už jako, to už se nás tady asi nikdo ptát nebude. Do vítanky se zdají být vybalancovaný, tak to s tou asi nebudu souhlasit, Blitzkriegu. To lož, ne? Ty vole, hele, máme tam to Tedo. Já si myslím, že s tím Tedem to tady můžeme uhrát společně. Aha, tak ne, vole, on tady prostě sklopí ten týpek. Prdele. A už je to asi po třetí ven, co tohle ta akce s tím měním prémiáku. Trošku se objevil Ameriku, ale nebylo to zase tak často. Byla špatná rána. My jsme mohli tady asi counter pushnout. Jak je možné, že vydali patch bez toho, aniž by uveřejnili v tanky? Oni je uveřejnili? Jak ty myslíš, Birsku? Nás tady sfarmí to střevo, toho se bojím teďka jako. Piči. To je tady jsou furt ty tanky, kámo. Palze je to úplně neporovnatelně lepší. Neporovnatelně lepší.
Jak ty hraje taky hrozně roztomilé, něco jako ten Leopard, ty vole. V dnešní betě hrát JTho. Cute. Cute. To můj spad aspoň, ne? 389 roll mu dám, ty vole, no tak. No tak! Takže týpek mě dá ránu, že jo. A ještě tady to, teďka mě rozseká to 430 účko, nebo rozseká, dá mě tu ránu a zabije mě, no. A možná, že první, já mu než tamhle. Aha, to ještě budu mít ráno minimálně jednu, ty vole. Okej. Okay. Jako nezlobím se, to zase ne, že ne. Ty vole, jak prostě musíte mířit na tank z boku, kámo, co to má bejt? Hej, my to možná neprohrajeme to, že ne, ty vole. Jo, dobrý, jsou už dva taky ráno. Kámo, jsem se trošku vyděsil. Co tady vymýšlíš? Ne. Ding, ty vole. Jsi mi nějaký dingnul. Kde je houskař? Musí být někde tady, ne? Vlastně, že tady dement. Jsem přesně věděl. Přesně jsem věděl, že nemám střílet to hečko, debilní. Ne, nebudu střílet hečka do Earth, je to píčovina. Jo, já vím, ono to zaletlo do věže, no. Ty vole, Westfield, jo. Ty otázka, jestli chci jet jakoby na ty metka, no. Jo, zkusíme to na ty metka. Ahoj, jsme Lexi, čau Matthew. Ach, jo. Co jinak říkám, hej, super metko, asi jednu z nejlepších na desátém týru. A víte v podstatě, v čem to celý je? OK, má to jako fajn pancíř, a víte, v čem to celý je oproti 120 inčce? Gun handling. Jako, fakt, pro mě osobně, možná je to jenom jako můj názor, třeba se mnou nějaký dobrý hráči nebudou souhlasit, ale pro mě fakt ten tank se posune úplně na jiný level, když máte prostě dobrý gun handling a dobrou disperzi za pohybu, což tenhle ten tank má, na rozdíl od 120 jedničky. 120 jednička má třeba lepší DPMko, pohyblivost řekněme tu samou, a, ale prostě to, že 120 jednička míří, i kdyby to měla být 2/3 setiny, desetiny vteřiny díl, tak pro mě osobně to dělá strašný rozdíl. Ej, jako na ty CVčka 907 záleží, jakou pojedeš taktiku, jako. Pokud chceš jezdit prostě YOLO Rush, kde máš 7-8 medek vedle sebe a ty do něčeho najdou, tak určitě jsi 907. Pokud máš třeba víc defenzivní setup a chceš něco rychlého, co dokáže tradovat, vezmeš si tohle. Dva pice byla už mrtvá. Jinak tady vidíte, co dělá dohled na tankách. A on mě nespotl, ten frajer. On mě prostě nespotl. Což je mega vtipný dle mýho. O to nějakých 350 metrů nebo kde. No, tady s ním prostě potraduju, ztratím všechny hápka. Teďka přijedeš ty hrdino, chápu. Ako mají mrtvý desítkový metko, tak proč ne? Přijeli jsme tu rozhodní stranu.
To je GG, no, klasicky Westfield. Tým jsem dostal nahoře prostě přes piču. A to takže totálně, ty vole. Ty jsi taky dostomil, jak tam sedíš na prostě toho open fieldu. Potřebuje ještě někdo svítil, ty vole. Pojď, za 3 minuty je hotovo, jako. Za 3 minuty. Jsem jako neměl šanci si dát nějaký damage, to nešlo, ty vole. Já že mohl být damage u toho lightweighta ještě. Či. Větříčku, zdravím. Ten pocit, když máte 3109 a je to prostě strašně špatná hra, to je vlastně tankem. Nebýho ani jedno baty, matchmaking je podle mě v pohodě, nechápu, že všichni nadávají na matchmaking. Matchmaking je podle mě naprosto v klidu. Jako jestli udali jednu věc, která jsem jim povedal, tak je to matchmaking. Strašně ho zlepšili oproti tomu, jaký to bylo. Reálně největší problém vodka je prostě power creep a to, že přicházejí pořád lepší a lepší tanky a tanky, které podporují jako HE-metu. To jsou jako dvě věci, které si myslím, že tu hru pomalu jistě vedou do záhuby. Prostě který kazej, řekněme. Rozbíjí, jak ty si použil to slovo. Takže jako primárně balance jako rozesírá. Co je na tom broken? A kolik hráčů je unikum jako ty? Nemůžeš brát ty hry, ten matchmaking podle sebe. Jestliže hráč jako já nebo ty s 9 proti 7 pravděpodobně tu bitvu potahá, ale kolik z hráčů jako jsem já nebo ty hraje tu hru? Šipka mod funguje, já jsem si akorát nepřepsal. Hele, frajer 66 000 bitev, 55% win rate, 4 bitvy, 3-8, tak to je nic moc. Ale jako prostě je špatně, že máte tank, který přijde nově do hry a podíváte se na status někoho s tím tankem, má tam 3800 damage na bitvu a řeknete, že to je špatný. A ten hráč je průměrný. To je jako problém. Ej, teď už to moc zabitel nebudu dát, přepíšu si to do příštího peče. Šipka mod buguje Tech 3, no ještě k tomu. Já jsem to prostě jenom zapomněl na ten mod, myslel jsem na to. A říkám, teďka to stejně jedno, ten mod je tam důležitý, až když prostě máte třeba 2-3 marky, jako, nebo jedete na 2-3 marky. Teď si stačí jenom za pár bitev podívat do garáže. Jsem tak jako tohleto metko, jo. Určitě jako skryté, FCMko nemám místo, že vede. Jsem jak tohleto metko, jako i průměrný hráč, řekněme s nějakým 1800 VNkem, no to je už nadprůměrný, ale to prostě řekněme trošku lepší hráč této hry by měl mít s tímhletím metkem dle mýho názoru aspoň tak 3-2 na bitvu. Přes 3000 určitě. A to prostě vidí, že i když bude vidět, že ten hráč jako nezahraje třeba s nějakým jiným tankem, tak prostě s tímhletím tankem by měl zahrát. Jako. A to už jako něco o něčem značí. Neklasoné, až budu v Plzni, tak piju 12. Jirek, už jsem zamluvil tu hospodu, jo? Jak se ptal? Nebo říkal, že to uděláš? Jo, 430 jsem bral asi 2 hry. Ale ve druhý jsem zase zahořel a to mě vrátilo moje vzpomínky na to, jak jsem ten tank markoval a už ho nechci ani vidět.
Či budem volat critical damage. Co bojím tý 75 tady, který vyjede za chvíli. Pust mě! On to tady asi bude sidescripovat, ale... Nebo ve Valdownu, aha. Ne, to nemá smysl. Ej, tak doufám, že to s tím překvapkem si nějak nedlej hlavu, jo, prosím tě. Hele, tady je zelený to. Jo, akorát, že to letí úplně jinam, než mířím, no, to je trošku problém. Zajímavé, že mě nespotne, ty vole, jaký to má dohle, spotl mě teď? Vole, jako, co? Co s tím tadečkem jako reálně já můžu dělat? Tohleto. Na Paříži jsem začal, na Paříži skončím asi s tímhle tankem dneska. Nemám co hrát si dostane na Paříži. Dobrý, zachránil jsem tu housku aspoň. On jde po mně, ty vole! Nemáš nic lepšího, po čem by si stříhal. Dobře, kámo, dobře. Kámo, mám ještě jednu možnost dostat se tam na ten prostředek, ale ono už asi bude pozdě. Hej, jestli hráč by měl mít na tomhle tanku tak 3-2, tak na action maximum může mít tak 2-5. Jo, vlastně už vím, co mám dělat. Stříjet do kopulky heatem, tady to tadyčko, jo, už jsem se zaspomněl. Fuck, jejte, jdu si na farmy to střevo. Aspoň nějaká damage, jako já doudlám nic jinak v týře. Prostě dementní Paříž, ty vole. Tadle. Jo, to má 370 base view range, aha. Tak to potom dává smysl. Mu dá tu ránu, se stát nemělo. Jak jsi zase zpátky zajel, ne? Ten lůzinec, ty vole. Nasrát, jako já tě tady pojedu na tebe, vole. Tady si to chci ještě pofarmit. Aha. Takhle se úplně nefarmí asi. Pojď roll na tu housku, davaj. Super. Roll na tu druhou, davaj. Já už není potřeba ani. Prdele. Ty nemůžeš říct, že ho zabiješ dřív? Už nějakou damage, ty vole. Tohle je marný, jak jídle hry. Už jsem se měl dávno oběd. Dva? Easy kolobana v tohleto určitě. Tak trošku myslím, že ono mě neví. A dost, vole. Jako tohle nechápu, jak řekněte mi, jak funguje spotting mechanika v této hře. Když já ho přes to křoví svítím, vystřelím, ale on mě nevidí. Jako, tomu trošku nerozumím, ne? Není někde chyba v tom systému, v jakém to funguje? A máte ten pocit?
se do tady toho týpka. Jsem o to křík daleko, tak tam šlo o to, zdar svíde, tam šlo o to, že ze stejné pozice, odkud jsem ho mohl svítit, jsem ho mohl i střílet. A on mě nespotnul. 4-7 jsem tam nakonec farbil, no, jenom díky tomu v konci, ty vole. Obě 2-5-7. 4000 damage. Zajímavý balancovaný devítky nám ta hra hází. A ten na týpek není špatný, má 4-3 na tom. 4-3 na 907, jako takže. Mod 1 jsem hrál jednu hru, nebudu to dál zkoušet. Prostě to hezky jezdí, ten mod. To je vlastně všechno, co se změnilo. No, Phoenixy, nebuďme příliš optimističtí. Čau Martine, zdravím. No, tato mapa bez Artin, tak dovej. Máme 268 verze 4, oni ne, takže bychom měli logicky vyhrát. Aj, Nevaku, čau čau. Čau z Bulhare. Jinak potkané, seš tu ještě? Nevadí, skoro jsem to trefil. Potkanu šerip. Nevadí. A pak opravdu APčkem takhle, ty vole. Hej, Xerenko, to už by si chtěl moc, ne? APCRka na 122, ale 40 učko na druhé straně, tak let's go. Čau, zabijaku! ISM, no, tak to by nás asi úplně nemělo trápit. Ten chudák ještě... Ještě stokovej, ty vole. Čau Pepe, zdravím. Tak, tady to týpka vypnem. Nevypnem! Hodingnu. Hej, hej, kámo, ne, ty to prodáváš. Ty strašně tady prodáváš, týpku, ty vole. Not like this. Aha, už se to tady jako značně zhoršilo, ta situace. Značně se to zhoršilo, boys. No, 43 to už cípla, to mi docela překvapuje. A lava tady na mě má ránu z vrchu, no, tak jako s tím nic neudělám. Dost to udělám s tím to, že mám hýte. Au, kurva, to bylo tak stupidní manévr, ty vole. Já ho dingnu. Hej, co se tady kolem mě děje? To byl tak efektní kill, ty vole.
Uši! Už ale. Vabícko a Exité, děkuju vám moc krát za resavy. Holy shit, tady se to nějak rozjelo. Čau Jimmy, zdravím. Díky moc, pane. No, jsem jako one shot od 140, to není úplně to, co jsem chtěl. Taky není to, vole, že neumím trefit tank, který jede 10 metrů ode mě. Kurva už. Musím pryč od té 140, kámo, on mě chce. Musím se dolů. Au. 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 Ne, já to poseru. Do hajzlu. To jsem poseral jak svině. Hej, potkare, dáme batalion. Už mě stačilo. Vodka. Ach jo. Jo, hele, hrál jsem devítku, tenhle ten tank, je to samý co na desí, co o týrní šmajný dělo, v pohodě je devítka, není to nic OP. Tohle to je podle mě balancnutý. Tohle to jsem nehrál, nevím jestli někdy budu. A tohle to mě přijde jako píčovina skrz pancíř těch boků. A ta 430 účko, tahle bitva byla 3-6, takže nám to trošku půjde dolů. 4-8 průměr, bude tam třeba 4-7. Za 20 bitev. Pro pleba, jako jsem já, je to asi malinko moc dobrý. Ten tank, ta 430 účko by mělo dostat nerv, dle mýho názoru. Samozřejmě tohle číslo půjde dolů, jo. Na 100 bitvách tam bude... na 100 bitvách tam bude třeba 4-1, 4-2, si myslím reálně. A, takže tak, za mě hodnocení toho peče je podle mě zbytečné, přesně tak, jak říkal Peace. Nic extra do hry nepřináší. OK, chápu, že VGčko potřebuje generovat profit tím, že lidi budou utrácet goldy a volný XP za nový OP tanky. Ale z mýho pohledu ten patch jako nic nepřináší do hry novýho. Pevně doufám, že ty tanky dostanou nerf. Jo, nehledě na to TDčko, jo. Tohle je absolutní bullshit. Aby tank, co jezdí 55 a couvá 22, byl v podstatě neprůstřelný, tak jako to, tak to být prostě nemá. Jako not like this. Prostě to jako ne. Jako, jo, chápu motivaci VGčka, tu lineu nikdo nehrál. Přišla jim, že je zbytečná v týře, nikdo to neexpil. Takže samozřejmě dali tam OP tank, aby to lidi expili. Chápu to z jejich pohledu, ale jako já to neuznávám, mně se to nelíbí. A nesouhlasím s tím. Takže páně, to tak, jak to je, musím se ho zvyknout, jak jsem říkal už předtím, obecně za to stejně, tuhle tu hru hrajou většinou hráči, který prostě neumějí hrát, drtivý, jako jejich rozhodně většina v té hře, a tím pádem není jich tolik, který dokážou využít naplno potenciál třeba tý 430 nebo toho TDčka, ale už i to, že na tom TDčku můžou mít prostě průměrní hráči přes 3,5 tisíce damage úplně v pohodě, což by dnes žádným jiným tankem v životě nenahráli, tak o něčem svědčí. Takže ode mě patch dostává 4 až 5 z 10, díky tady tomu tanku, který bude sranda hrát, já si ho užiju. Ale jinak budeme čekat na tu 1-0, no. Doufám, že to bude prostě konečně ono. Hele lidi, já vypnu stream, abych to mohl hodit na YouTube. A resetnu to, dáme se zhruba na hodinku a půl batalion, ještě s potkanem. Takže tak. Takže zatím čus, hodím háky host, ať to někdo využije ty lidi. Kdo budete chtít přijít za minutku, za dvě na batalion, tak budu rád. Kdo ne, tak se uvidíme zítra, protože večer tu nebudu. Zatím čus. A co poliši? Teď musíme vypadnout. Tak utíká trošku.